Dobrý den, prajem. Dovolte, abych vám zahájila dnešné konzultačné stretnutie, které se bude zaoberať priebežnými výsledkami mikroklimatických meraní v mestskom prostredí a ich možnou aplikáciou a využitím na zmierovania dopadov klimatickej zmeny. Poprosila by som riaditeľa odboru ochrany prostredia do pana doktora Kijovského, aby naše stretnutie zahájil a predniesol úvodné slovo. Ďakujem. Dobrý den, nebo dobré dopoledne, ráno. Rád bych vás přivítal na tomto setkání, které se stalo takovým již pravidelným a stálým. Chtěl bych vám poděkovat, že se těchto setkání zúčastňujete, někteří pasivně, mnozí aktivně, takže vás to stojí nějakou přípravu. Chtěl bych poděkovat i Márii za to, že vkládá své úsilí do toho, aby tahle ta tradice zůstávala při životě. Už jste tady slyšeli v minulosti mnohé, něco jste slyšeli i během těch mých úvodů, tak uvidíme, jestli dneska se dokážeme na věc podívat třeba ještě z nějakého jiného úhlu. To dnešní setkání je spojené nebo zaměřené na monitoring mikroklimatu a to jak na tu technickou část, tak vlastně na tu modelářskou nadstavbu a na jejich propojení, aplikační propojení směrem k městské zeleni a směrem k plánování města a také na jejich propojení s otázkou kvality ovzduší. To asi všichni víte, proto tu jste. Důležitý je ale ten kontext, v kterém se to odehrává, ten nás trošku jakoby dostává zpátky do té kdysi dávno aktuální debaty nebo sporu mezi adaptací a mitigací, kdy třeba takové druhé polovině předminulé dekády velká města, velká evropská města celkem vážně debatovala o tom, jestli se mají soustředovat jenom na adaptaci nebo také na mitigaci. V průběhu času se samozřejmě z té mitigace stala taková vlajková loď klimatické politiky a dokonce o nějakou necelou dekádu později i v České republice. Takže by se zdálo, že ta věc je tak jakoby vyřízená a uzavřená, ale jestliže teda těch minulých 20 letech, zejména v počátku těch dvou dekád, se zdálo, že vlastně jsou to státy a silné korporace, které se zdráhají vlastně nastartovat tu aktivní klimatickou politiku a občané se toho domáhají a tak to bylo dlouhou dobu vnímáno, tak dnes se jakoby ta karta převrací, dneska státy a mocné korporace jsou jako těmi odhodlanými mitigátory, minimálně v deklaratorní rovině, někdy i v realitě a občané začínají vyjadřovat obavy z nákladů, které oni ponesou za tu mitigaci a neváhají tyto své obavy deklarovat i veřejně nebo poloveřejně ve svobodných volbách. Jsme toho tedy svědky v Evropě, jsme toho svědky u nás. Pak tady máme velkou část světa, možná můžeme o tou úvodu trochu poskočit. Pak tady máme velkou část světa, kde vlastně občané... Mám to někde tady v ruce, takovou zbraň, to je tahle asi, že jo? Tady jeden knoflík nic, druhý knoflík, tak. Pak tady máme velkou část světa, kde vlastně je velký ekonomický výkon a kde se nic veřejně nedeklaruje, takže si ani moc nemůžeme jako myslet, co si o tom, co si tamní občané myslí nebo nemyslí. Mitigační optimisté samozřejmě z této části světa transformují nebo přinášejí ty nejoptimističtější zprávy o odhodlání těchto zemí nějakým způsobem se k klimatickému problému postavit. Možná tam to odhodlání skutečně je. Mitigační skeptici říkají, že je to všechno marné a vypočítávají počty uhelných elektráren, které se každý rok otevřou. Ale každopádně to je ten kontext, v kterém se odehrává toto setkání a vlastně ten kontext nám podtrhuje to, že ta mikroklimatická oblast nebo ta tematická oblast teda mikroklimatu, zaměření na jeho vliv na člověka a studování a
aplikace adaptačních opatření v městském prostředí bude každopádně velmi významná, každopádně pro naši budoucnost života ve městě bude nepostradatelná a vlastně nedá se odsunout na druhou kolej, jak by se mohlo zdát, protože nějaké předindustriální teploty, myslím, v dlouhém nedohlednu jsou zatím takovým zbožným přáním. Takže to je pro mě asi všechno, co jsem chtěl v tuto chvíli říct a doufám, že vás to namotivuje k vašemu pracovitému dopoledni. Děkuji. Ďakujem panovi doktorovi Kijovskému a teraz by sme pristúpili k prvej prednáške a s tou by zahájila pani Kristýna Navratilová z operátora ICT. Tak krásné dopoledne. Mé jméno je Kristýna Vrátilová, pracuji jako projektová manažerka v operátorovi ICT, což je městská společnost, věřím, že asi nemusím představovat. Krátce bych vám teď, ještě než se posuneme dál, tak krátce vám představím, připomenu, o čem projekt byl, protože už jsme se přiblížili k jeho konci a řeknu vám něco málo o tom, co jsme z projektu vyhodnotili, co nám z něj vyplynulo a tak dále. Na předchozím konzultačním setkání tady projekt prezentoval kolega Martin Les, datové platformy, takže věřím, že většina z vás je s projektem alespoň částečně obeznámena. Tak, já jsem projekt měla tu čest převzít přibližně před 2 lety a od té doby jsme nainstalovali do Prahy senzory, kterými měříme teplotu, vlhkost a tlak vzduchu. Měříme rychlost a směr větru, sluneční záření, intenzitu srážek, přírůst stromů a teplotu a vodní potenciál půdy. Ten projekt měl 2 hlavní cíle. Prvním bylo otestování technologií pro monitoring mikroklimatických parametrů, a to řekněme méně finančně náročných technologií, než jsou například meteorologické stanice či HMU. A druhým výstupem projektu bylo vytvoření metodiky pro realizaci obdobných měření. Pokud se podíváme na instalované senzory, tak většina z nich byla instalována na stožárech veřejného osvětlení, kde to byl senzor pro měření rychlosti a směru větru, úhrnu srážek, senzor slunečního záření a ve 2 výškách kombinovaný senzor teploty, vlhkosti a tlaku vzduchu. Samozřejmě včetně jednotky pro sběr a odesílání dat. Potom u stromů, tam jsme měřili jejich přírůst, opět tam byl senzor pro teplotu a vlhkost vzduchu a v půdě ve 2 hloubkách instalovány půdní sondy pro měření teploty a vodního potenciálu půdy. Ten projekt začal vznikat už v roce 2021, kdy jsme ho připravovali vlastně ve spolupráci s Institutem plánování a rozvoje, který původně s projektem přišel za námi. Co se týká přenosové technologie, byla použita síť LoRaWAN a data byla odesílána každých 10 minut. My jsme tahle data zajistili formou vlastně výběrového řízení, kde jsme měli senzory v pronájmu a nakupovali jsme si pouze data. Ochrom dodavatel těchto senzorů má odpoledne přednášku, pokud se nepletu. Takže kdybyste měli nějaké techničtější dotazy, tak určitě dodavatel se tu objeví. Samotné měření probíhalo 18 měsíců, nebo aspoň původně mělo probíhat 18 měsíců, a to od srpna roku 2022 do letošního února. Vlastně díky Institutu plánování a rozvoje se nám podařilo provoz senzoru prodloužit do konce září, takže měření v tuto chvíli ještě probíhá, budou obsažena 2 léta, aby bylo možné mezi sebou porovnat a samotný provoz tedy bude probíhat 2 roky. Celkově jsme instalovali po Praze 134 kusů senzorů, a to v 19 lokalitách. Už se dostáváme ke zkušenostem. Nad co jsme zjistili a ověřili jsme si, že je velmi důležité provést správnou instalaci senzorů. Například pokud je anténa blízko kabeláže, kabelu, tak nedochází k zrovna optimálnímu předávání dat a přišlo nám velmi málo dat, to jsme následně museli řešit. S čím jsme se dále potýkali,
došlo k navlhnutí senzorové destičky uvnitř radiačního štítu, což pak vedlo k obměně celého senzoru. Přibližně po roce se začaly objevovat výpadky v měření tlaku a u 5 senzorů opět muselo dojít k kompletní obměně toho kombinovaného senzoru. Z těch senzorů, co jsme použili, si troufnu říct, že nejčastější údržbu vyžadovaly srážkoměry, které když byly umístěné poblíž listnatých stromů, tak musely být obzvláště na podzim, vyžadovaly by i častější údržbu, než jim byla dopřána, takže určitě jedno z poučení je pravidelná údržba srážkoměrů a z ekonomických důvodů byl využit srážkoměr, který nebyl vyhřívaný a u jednoho senzoru nám došlo k vlastně zmrznutí vody v té sběrné nádobě a jeho prasknutí. S čím jsme se dále potýkali, tak to si myslím, že je poměrně asi logické. Ve chvíli, kdy došlo k manipulaci s dendrometrem, který nám měřil přírůst stromu, tak nám způsobil skokové nárůsty a bylo potřeba toto pak řešit datově, aby nám to neskreslovalo hodnoty. Potom ještě některé senzory byly na začátku měření instalovány přímo na strom. To jsme taky zjistili, že to není úplně šťastné a určitě bychom doporučili instalaci senzorů jenom poblíž stromu, protože přibližně po půl roce začne docházet k vrůstání do toho kmene a je potřeba je buď přeinstalovat, anebo instalovat vedle. Takže jsme poté zvolili vlastně přeinstalaci na samostatnou konstrukci poblíž stromu. Co se týká vandalismu, tak myslím si, že vzhledem k množství senzorů může vandalismus vyhodnotit spíše jako výjimečný. Občas byl nějaký radiační štít ukopnutý, ale bylo to v jednotkách kusů a kompletní odcizení senzorů, s tím jsme se potkali ve dvou lokalitách. Poměrně překvapivě to bylo tady o Františkánské zahradě, která je hlídaná, kde jsme to neočekávali. Tady jenom ukázka vyhodnocení dat. Já předpokládám, že opět, kdybyste chtěli tady jít do odbornějších podrobností, tak vyhodnocení dat pro nás zpracovávali kolegové z Úpolu Akademie věd, takže případně vám k tomu poví více později. První datová analýza, nebo kdy jsme chtěli porovnat přesnost těch senzorů, tak ta byla provedena vlastně interně naší společností datovými analytiky, kdy jsme porovnávali teplotu, vlhkost a tlak na lokalitě Praha-Libuš. Bylo to u senzoru o výšce 2 metrů a za únor až červen roku 2023. Výsledkem stručně téhleté analýzy a porovnání bylo, že se teploty liší průměrně o půl stupně. Kolegové, kteří nám zpracovávali teďka vyhodnocení dat a doporučení, tak uvažovali vyhodnocení nejteplejšího měsíce, kterým byl červenec roku 2023 a poté nejchladnějšího měsíce ledna roku 2024. Jak víte z těch grafů, kde jsou porovnány maximální, minimální a průměrné teploty v těchto měsících, tak můžeme vidět větší denní amplitudu u senzorů našeho dodavatele a maximální a minimální denní teplota byla průměrně o 0,6 stupně vyšší nebo naopak nižší. A závěrem tady toho vyhodnocení bylo, že to může být způsobeno také odlišným typem radiačního štítu, který byl použit. Bychom se podívali na senzory nebo veličiny, které jsme měřili, tak u těch nižších instalačních výšek, což mělo být instalováno přibližně půl metru nad zemí, tak ne všude v Praze, řekla bych, že dokonce ve většině případů to nelze dodržet. Takže tam jsme se pohybovali ve výškách 0,5 až 0,9 metru. Zároveň zde mohl být i vliv parkujících vozidel ve chvíli, kdy to máme umístěné takhle nízko nad zemí. U intenzity srážek jsme zjistili, že tam jsme naměřili výrazně vyšší srážkové úhrny, než mají například stanice ČHMU. Takže tam by bylo možná potřeba využít jiné srážkoměry, případně jim věnovat pravidelnější údržbu a zamyslet se i nad jejich vhodným umístěním. Co se týká slunečního záření, tak pro příště bychom určitě volili buď sofistikovanější senzory, anebo jenom data vlastně z modelování a už ne tohleto přímé snahu o přímé měření slunečního svitu. A jinak si myslím, že jsme si potvrdili to, s čím jsme do projektu vlastně vstupovali a
opět připomenu, byl zaměřený na otestování těch méně finančně náročných technologií. Co se týká hlavních poznatků a závěrů, tak v tuhle chvíli, kdybychom projekt měli připravovat znovu, co bychom udělali jinak, určitě bychom už v zadávací dokumentaci požadovali level abstrakce, kdy vlastně v tomhletom projektu, když došlo k výměně toho senzoru, tak bylo nutné přenášet ta data. Tam nebyl vlastně ten level, který by zajistil, že když dojde k výměně hardwareu, tak bude pokračovat ta datová řada a bylo nutné tohleto potom řešit. Zasílání hodnot při nefunkčnosti. Když jsme projekt spouštěli, tak senzory ve chvíli, kdy měly nějaké výpadky, tak posílali hodnotu v krajních mezích toho intervalu, ve kterém měřili, což nám opět zkreslovalo hodnoty a bylo potřeba to datově potom ošetřit. A jednoznačné definování veličin, což vypadá jako samozřejmost, ale my, když jsme data potom dále se snažili interpretovat a zobrazovat v dashboardu, tak jsme potřebovali vědět spoustu dalších věcí a být si opravdu jistí, co měříme, jak to přepočítat, jak to zobrazit a tak dále. Co nás překvapilo, byť jsme to částečně očekávali, tak byl velmi náročný proces přípravy celého toho projektu a získávání povolení k umístění senzorů do veřejného prostoru v Praze. To si myslím, že takhle zpětně bychom i mohli říct, že to je vlastně klíčové a zároveň nejnáročnější na celém tom projektu, celém tom měření. Na přípravu bychom doporučili opravdu začít 6 měsíců předem, pokud chcete cokoliv umístit do veřejného prostoru v Praze. Samotné zjišťování majetkových poměrů bylo velmi obtížné a potom následně vyřizování povolení, kdy někdy to stačí e-mailem, někdy je potřeba dodat souhlas a dostanete písemný souhlas a někdy trvají vlastně vlastníci obětu na uzavření smlouvy o umístění. Tento proces další pak může trvat další měsíc. Co bychom provedli, určitě souměření přístrojů na začátku a ideálně i na konci měření, abychom zjistili odchylky. To provedeno nebylo v tomhle projektu, takže určitě doporučujeme započítání odchylek. A pokud bychom se podívali na průměrnou úspěšnost doručení dat, tak samozřejmě se to lišilo dle pokrytí lokalit, ale úspěšnost doručení dat byla přes 93% a v únoru vlastně nejnižší úroveň nabití baterie byla na 88%. Ty senzory jsou napájeny pouze bateriové, nebyly připojeny k elektrické síti. S tím, že tedy můžeme předpokládat, že minimálně 5 let je možné pouze bateriový provoz. A jedním z těch hlavních výstupů projektu, co jsem zmiňovala na začátku, je vytvoření metodiky pro realizaci obdobných měření, měření obdobného typu. Tady jsem vybrala nějaká obecná doporučení. Určitě je to konzultace a zapojení odborníků už na začátku toho projektu, už ve fázi přípravy. Instalace a deinstalace by měla probíhat v dubnu až říjnu, myslím si, za zřejmých podmínek. Zřejmých důvodů. Potom je určitě potřeba zajistit průběžný servis, který v tomhle případě našeho projektu probíhal spíše až po naší kontrole dat, ve chvíli, kdy jsme zjistili nějaké výpadky nebo nesrovnalosti. Co je důležité, je umisťovat senzory do stejné výškové úrovně napříč všemi lokalitami. Upustili bychom od měření srážkových úhrnů a slunečního záření, stejně jako atmosférického tlaku, ale tam to bylo dáno tím kombinovaným senzorem, jinak samozřejmě atmosférický tlak se na území Prahy moc nemění. A co nám bylo doporučeno, pokud měříme zeleň, tak sledovat její výšku a provést aspoň nějaký základní půdní rozbor. A nebo v některých případech by se jako výhodnější jevilo využití mobilních měřicích jednotek. A v metodice je pak popsán celý ten proces té přípravy, vlastně schánění povolení, zjišťování majetkových poměrů i zkušenosti s vandalismem. A je to všechno vlastně podrobněji, co jste tu viděli. A já vám tímto děkuji za pozornost. Děkuji, paní Navratilové, za velmi zajímavou přednášku. Prosím vás, neutěkajte, možná jsou tu nějaké dotazy. Mě zajímají konkrétně dendrometry. Dobrý den.
den, Martin Tušer. Mám dotaz ohledně dendrometrických měření. Viděl jsem, že na tom webovém rozhraní je jenom týdenní historie. Jsou někde schraňována delší dobu a je ten archiv někde přístupný, nebo můžeme potom se domluvit na nějakém takovém přístupu? Tak kolega si stoupnul, tak já možná předám slovo kolegovi z datové platformy, ale data jsou dostupná, děkuji. Jenom nejsou zobrazována. Dobrý den, Martin Golemio. Ano, data jsou dostupná jako open data přes API, kde vlastně ten dashboard je fakt jenom vizualizace pro nějaký rychlej náhled, ale očekáváme, že někdo, pokud ty data potřebuje pro analýzu hlubší, takže si šáhne na API a stáhne si z toho, co potřebuje. Je to na našem normálním Golemio open API rozhraní i s nějakou elementární dokumentací. Dobře. Ale je to normální, když dáte Golemio API, tak je tam zdarma přístup k těm datům, které jsou v rámci Open Data. Ještě tu bylo jedna otázka. Jo, Ondřej Vlček, ČHMU. Jenom dva dotazy. Jeden dotaz, jestli plánujete souměření po skončení té kampaně, protože tam ta šance pořád ještě je na to. A druhý dotaz spíš jen tak pro zajímavost, jestli třeba vám tu metodiku někdo potom ještě oponoval, nebo jestli jste ji nějak konzultovali, aby se případně vychytali ještě nějaké další věci. Děkuji za dotaz. Souměření na konci v tuhle chvíli neplánujeme, protože vlastně z těch konzultací vyplynulo, že by bylo dobré ho provést hlavně na tom začátku a potom na konci, ale to samotné na konci už nám toho zase tolik neřekne. A data vlastně v tuhle chvíli jsou nějakým způsobem vyhodnocena, co jsme byli schopni. Ale můžeme se nad tím ještě zamyslet, že bychom pak na konci září něco takového provedli. Co se týká oponování metodiky, ty odbornější poznatky vycházely tady z konzultací vlastně jak kdysi s vámi nebo s vašimi kolegyněmi, tak právě s kolegy z UPOLu a z Akademie věd. A metodiku nám vlastně si oponoval, spíš řekl jako validoval, připomínkoval IPR a předávali jsme IPRu. Tak, připomínkování. Tak. Tak, děkuju. Další dotaz? No, paní doktor, magistru. Někdo ještě nějaký dotaz? Nech se páči. Pan Aleš Urban. Jenom jestli teda by nestálo za to přece jenom v tom ještě pokračovat v tom měření, nebo když už máte baterii na 5 let, tak to tam nechat, to jsem dělal. Děkuji za dotaz. Takhle, my jsme to realizovali jako pilotní projekt pro magistrát hlavního města Prahy, takže nám vlastně podle smlouvy to měření skončilo v únoru. A teďka pokračuje jenom díky IPRu. V tuhle chvíli si myslíme, že takhle, může se to stát a je to nějaká varianta ve chvíli, kdy předložíme vyhodnocení toho projektu, ale bude tam rozhodovat Rada hlavního města Prahy. Takže tu vám to nedokážu říct, jak to vlastně dopadne. Ale předpokládala bych spíše nějaký návazný projekt s tím, že tyhle senzory se odinstalují, než by tam zůstaly. Ještě nějaký dotaz, prosím? Tak potom poděkujeme ještě raz paní Navratilové za její zajímavou přednášku. A takže vítám pana Romana Barčíka a jeho kolegu. Dobrý den. Ďakujeme za možnosť po minulom roku pokračovať v prezentácii toho, čo sa snažíme robiť v Žiline. Myslím, že sú tu aj také známe tváre z minulého roku, alebo aj naši nejakí partneri, takže si to aj môžeme nejako zosumarizovať. V podstate mali sme tu byť na tej prezentácii zastúpení troch ako keby inštitúcií. Ja zastupujem v podstate technologického partnera mesta Žiliny, spoločnosti Industry Solutions. Mal tu byť s nami kolega z technických služieb, pán Ďurana, ale ten on nemohol prísť. Bol tu minulý rok, ale zase na druhú stranu, tento rok tu máme docenta Jandačku zo Žilinskej univerzity, ktorý je ten kompetentný, ktorý vie odpovedať skôr alebo prezentovať tie merania a nejaké výsledky. Ja sa zameriam na tú technologickú časť. Minulý rok sme tu vlastne prezentovali to, že sme budovali nejaké sieťovanie, mapovanie a tak. A v podstate boli sme na nejakom tom začiatku.
ako to budeme robiť. Dneska sme v takom stave, že beží kopec realizácií cez veľa projektov. Sme v podstate tie jednotlivé inštitúcie alebo tí ľudia za tým, čo robia, v podstate v nejakom partnerskom vzťahu aj voči mestu, aj spoločnosti alebo univerzite. A riešime dneska v podstate už nejaké koncepčné rozširovanie. To znamená, že bavíme sa o takých témach, ako sme zistili, alebo to boli popisované tou pani v predchádzajúcej prezentácii, že čo bude ďalej, a z toho vyplývajú tie možnosti, že v podstate my sme sa rozhodli využívať mestskú infraštruktúru. Mestská infraštruktúra je v meste Žilina vybudovaná na nejakých pilieroch, je tam nejaké optické siete, sú samozrejme nejaké bezdratové technológie, ale to, čo je v tom najširšom rozsahu, je v podstate infraštruktúra verejného osvetlenia, budem to ďalej spomínať, to znamená, ktorá je v mestskom majetku. Je to aj s tým súvisom, čo sa tu hovorilo v podstate, že sú to stožiare verejného osvetlenia, hej, a nemusia sa tam riešiť nejaké stavebné povolenia a teď, takže tie procesy sú rýchlejšie. Ďalej, čo sme alebo riešime, je viacúrovňová senzorika, aby ste to chápali, o čo ide. Priamo napríklad namerania tých klimatických veličín alebo environmentálnych, tak v podstate máme nejakú spodnú senzoriku low-cost senzorov v veľkých množstvách naprieč celou Žilinou. Potom je tam nejaká úroveň momentálne spoločnosti AgeData staníc, ktorá je nad nejakými lokalitami, mestskými časťami, a nad tým celým bdie, alebo je to porovnávané voči SHMU, kde máme len v Žiline momentálne len jednu stanicu, voči ktorej sa vieme ako styčovať, ale samozrejme my máme tú výhodu, že v meste Žilina je Žilinská univerzita, máme tam katedru alebo fakultu, ktorá sa venuje certifikovaným meraniam, takže môžeme tieto dáta, ako aj ďalej budeme spomínať, validovať a merať. To, čo riešime ďalej, je trvalý rozvoj. To znamená, že keď naprieč mestom idú rôzne projekty z rôznych oblastí, a to už je jedno, či to ide z univerzity, VUCčky, mesta alebo iných, tak všetky tieto projekty posudzujeme, pripravujeme a robíme vyjadrenia. Lebo v podstate máme tú obrovskú výhodu v tom, že tým, že veľká časť tých vecí končí na stožiaru verejného osvetlenia a sú tam technické služby, ktoré dávajú vyjadrenia, tak nemôže sa stať, že v dnešnej dobe niečo preklzne. Hej. To znamená, že vieme to koncepčne riešiť, aj si to ďalej ukážeme. A ďalšia vec je trvalá udržateľnosť. V podstate neustále zhaňame nejaké finančné zdroje, tak ako asi aj všetkých. Snažíme sa pozerať na nejaký verejný záujem, kde čo by sa malo robiť, a hľadáme primárne a sekundárne využitie. Čo to znamená v podstate, a je to z tej trvalej udržateľnosti. My máme tú obrovskú výhodu v meste Žilina v tom, že tá spodná low-cost senzorika, ktorú budem aspoň ja prezentovať, je založená na primárne adaptívnom riadení osvetlenia. To znamená, slúži na riadenie osvetlenia a je sekundárnou funkciou sú meteorologické a environmentálne merania. A z toho vyplýva to, že v podstate má to nejaký chod, má to nejaké profilaktiky, musí sa to udržiavať. To znamená, že nie je až taký problém z toho dôvodu, alebo čo sa tu spomínalo, že keď sa urobí projekt len čisto na nejaké environmentalistike alebo meteo, tak v podstate má nejakú udržateľnosť na nejakú dobu. To proste na tom osvetlení to musí žiť stále. Takže preto to bolo dobré rozhodnutie ísť touto cestou. Partnerská spolupráca, to je to, čo som spomínal v podstate aj minulý rok, že my fungujeme naozaj na báze partnerstva, to znamená, že také veci, ako že sa potrebuje za týždeň vybaviť nejaké vyjadrenie na inštaláciu nejakých vecí, tak dá sa to urobiť bez problémov. Od univerzity až po technologických partnerov, vyjadrenia od mesta až po technické služby. Hej, je to celým procesom. Máme na to jasne stanovený
ako keby metodiku, to znamená, dokedy má čo robiť, čo má robiť, čo má byť predrealizačné vyjadrenie, porealizačné vyjadrenie, že sú tam potom nejaké merania, ďalšie nejaké univerzity, dohľad. Tým, že to je na osvetlení, tak samozrejme technické služby dohľadajú nad tým, že to funguje, že tie zariadenia sú funkčné, že ich nemôže niekto len tak zobrať a odstrániť. Hej. Takže je to pasportizované. Ďalej, čo je veľmi dôležité, čo sme zistili, je tvorba strategických dokumentov. Strategické dokumenty v zmysle tých generálov, technických listov a akčných strategií a tak ďalej hovoria o tom, že sú definované nejaké pravidlá, že keď príde hociaký projekt, či od VUC, univerzity alebo z mesta, väčšinou cez, financované cez Európsku úniu, tak sú dané nejaké komunikačné rozhrania, sú dané nejaké technické špecifikácie, aj hlavne smerom na to, že väčšinou sa to inštaluje na stožiare verejného osvetlenia, že ten do obstarávania sa už ako keby dávajú tie technické listy toho, napríklad z generálu verejného osvetlenia, ako sa majú takéto senzory inštalovať, však v podstate spoločnosť AGDATA vie, prešla si tým, že keď idú sa dať namontovať, tak vedia, že keď potrebujú napájanie, tak idú buď to na rozvádzače, alebo na stožiare, kde sa majú napojiť, že tam musia byť nejaké ističe a teda, hej. Ďalším bodom je, čo sme zistili, alebo robíme, sú pravidelné overovania, merania a validácie dát, to sa tu spomína, to znamená, že snažíme sa čo najčastejšie alebo na rôznych úrovniach, to znamená, že či už pri samotnej výrobe nejakými kusmi pravidelné robiť nejaké merania na univerzite v certifikovanom laboratóriu, alebo naopak univerzita potom robí merania v teréne, na nejakých polročných, ročných bázach robí nejaké monitorovacie správy o kvalite tých dát. A to, čo sa chceme teraz sústrediť v budúcej alebo dobe, alebo teraz, sú tieto verejné prezentácie, lebo zisťujeme, že v podstate je tu veľká snaha rôznych partnerov a inštitúcií budovať a rozširovať tú sieť, ale občania o tom nevedia. Hej, a teraz sa skúšame, alebo pozeráme sa na tie projekty, pozerať z pohľadu ľudí, to znamená, čo by ich zaujímalo, a teď budem to spomínať. Aby ste si predstavili, čo to dnes znamená na námeste Žilina, tak v podstate tá chrbticová sieť Paroline datovej a napájacej infraštruktúry na verejnom osvetlení tvorí dnes už skoro 10 000 bodov, to znamená, na ktoré môžete napojiť rôznu senzoriku, to je jedno, či to je mikroklíma, dopravné sčítače, proste sú tam štandardizované rozhrania a ďalším bodom možným sú rozvádzače verejného osvetlenia. V podstate zase len spomeniem, že či aj naše produkty alebo spoločnosti AGDATA sú inštalované, alebo možno ste to videli na tom obrázku, aj na rozvádzačoch, alebo na stožiaru verejného osvetlenia. Samozrejme, to súvisí s nejakým návrhom aj toho projektu, ako to má byť. To znamená, možnosti sú dnes z pohľadu tých napojení neobmedzené, dá sa povedať. Spomeniem niektoré projekty, v podstate, ktoré sme realizovali, je ich naozaj, že kvantum, dalo by sa o tom rozprávať strašne veľmi dlho. To znamená, že sú to či univerzitné projekty ako Clevernet, projekty moderných technológií, ktoré bežali vlastne vo verejnej správe na dodávky rôznych technológií, priechodov, ďalšie univerzitné projekty ako Remote, bude pán kolega určite o tom rozprávať, inteligentných meteostaníc, meračov, sčítačov rýchlosti, bežia ďalšie teraz európske projekty Spine, viem, že to je dokonca na úrovni horizontu, to znamená, že je do toho zainteresovaných viacero partnerov. To, čo beží teraz najviac, to, čo som spomínal, je, že využívame tú synergiu toho, že prebieha posledná fáza rekonštrukcie verejného osvetlenia v meste Žilina, to znamená, že dostávame sa do fázy, že každý svetelný bod bude mať svoju riadiacu jednotku a prechádza sa na trvalé napájanie. Môcť. To znamená, všade môže byť elektrika v meste. Hej, je to len, ale je to len na nás, ako sa rozhodneme. A v rámci toho projektu, samozrejme tým, že ten smart senzor hlavne plní funkciu adaptívneho riadenia, tak má
vlastne merania, tie sekundárne, tých meteorologických a environmentálnych meraní, tak ich roztrusujeme vlastne po jednotlivých lokalitách po meste Žilina, kde aj tuto som sa snažil načrtnúť nejaký spôsob, že ako to funguje, alebo tým, že sme v tých partnerstvách, tak máme rôzne informácie z rôznych projektov, či už realizovaných, teraz realizovaných, alebo čo sa prebiehajú, alebo budúcich. To znamená, že vieme, že napríklad na nejaké lokalite v meste Žilina, ako je Hajk, už je Agedata stanica, vieme, že niekde sa chystajú v ďalších projektoch moderných technológií na priechody ďalšie smart senzory, že z univerzitného projektu bude na nejakom mieste ďalej nejaký senzor. To znamená, z toho nám vzniká taká pekná mapa, matrica, aby sme vedeli, kde tie smart senzory máme inštalovať. Tuto som ukázal nejakú ďalšiu časť, to je to, čo som to smeroval, alebo hovoril smerom k verejnosti. To znamená, že dole na tom spodku sú rôzne technológie, teda tej senzorickej siete, rôzne senzory a dáta idú smerom teda hore. Veľká časť ide po tej chrbticovej sieti verejného osvetlenia, ale samozrejme na niektorých miestach to nie je možné, alebo keďže nebola ešte vtedy dobudovaná v nejakom čase tá powerlineová sieť, sú využívané iné technológie, ako už napríklad spomínaná LoRaWAN a teď. Ale my sme mali hneď ako sme mali možnosť, tak na začiatku tých projektov, kde sme vedeli zasiahnuť, sme požadovali a budeme ďalej požadovať od dodávateľov tých technológií aj lokálne rozhľadanie, pripojenie na infraštruktúru, tú dátovú chrbticovú verejného osvetlenia. To znamená, že znova spomínam, ako spoločnosť AG Data má v podstate, sú dva smery toku dát. Jedno idú bezdratovo, druhé idú smerom do sústavy verejného osvetlenia. A tu sme v podstate, som dal nejakú ukážku, že na meste Žiline existuje nejaká platforma Invipo. V podstate asi máte s tým aj skúsenosti, lebo je to od českého dodávateľa, kde som urobil názornú ukážku, že samozrejme každý dodávateľ nad tým s tou svojou technológiou má nejaký ten svoj špecializovaný software na spracovanie tých dát. To znamená, že to, čo sa zobrazuje alebo integruje a potom smerom cez API posiela do platformy pre občanov na vizualizáciu, by malo byť nejako jedna k jednej, kde vlastne toto aj vidno. Že to v reálnom čase ide vlastne od spodku až do hora. To, čo ďalej teraz teda riešime, alebo to, čo som spomínal smerom k verejnosti, je propagácia tých dát, lebo väčšinou na začiatku to sú samé nejaké čísla, jednotky, nuly, nejaké parametre a teda, ale to zisťujeme, že pre tých občanov alebo aj tých úradníkov na meste sú proste veci, ktorým nerozumejú, ani v podstate nemusia, tak sa to snažíme nejakým spôsobom odpropagovať ďalej. Tu veľmi dobré je súčinnosť Žilinskej univerzity, ktorá v podstate tým, že robí aj tí merania nad validačné nad tými meteostanicami napríklad, tak dáva na základe nejakých monitorovacích správ, bude to aj kolega spomínať, nejaké výstupy v rámci indexových propagácií dát a teda. To znamená, že cieľ je, aby sme občanom nezobrazovali čísla, ktorým možno nerozumejú, ale dostať ich do nejakých indexových propagácií. Až na úrovni takej, že chceme to dať v tom, ako sa človek norí donútra, tak ísť smerom úplne že na lokality. To znamená, že keď niekto býva na Hajku, tak dostane indexové merania nad Hajkom, lebo aby nemal skreslené informácie o nejakej 10 kilometrov inej časti v meste. A tu môžem odovzdať slovo pánovi docentovi Andečkovi. Ďakujem. Takže dobrý deň. Moje meno je Dušan Jandečka a budem teda tak voľne pokračovať v tej téme, ktorú začal kolega. A v podstate téma senzorických meraní a senzorickej siete, ktorá sa dá využívať rôznymi spôsobmi, spojila rôzne subjekty, v našom prípade to je teda súkromný sektor, je to akademický sektor a samozrejme samotné mesto.
Já si dovolím troška přiblížit tu problematiku, ktorej, alebo na kterou jsme sami zamerali, a to je souvislost alebo teda súvislosti cestnej dopravy a dopravy ako také v meste so znečistením ovzdušia alebo teda tým životným prostredím, ktoré v tom meste máme. Tu nám môžeme vidieť v podstate takú komplexnú, teraz momentálne fungujúcu senzorickú sieť, ktorá meria alebo teda, ktorou sa merajú rôzne zložky aj kvality ovzdušia, okrem meteorologických parametrov. A snažíme sa nejakým spôsobom s touto sieťou pracovať. Súčasne je táto sieť ako keby kvality ovzdušia doplnená o získavanie dát o cestnej doprave. Hovorím teda o projekte REMOT, kde tá hlavná myšlienka spojenia týchto vecí bola zistiť súvis a pretaviť vlastne súvis mobility a znečistenia ovzdušia jednak povedzme do modelovania a do predpovedania rôznych situácií v meste, ktoré môžu nastať. A teda tým pádom, čo tá doprava pri rôznych zmenách v podstate mobility môže spôsobiť. Celá tá sieť senzorická, ktorá teda zatiaľ nie je až taká rozsiahla, ale niektoré tie miesta monitorujeme aj teda na jednej strane intenzitu dopravy. Tá je zobrazená touto krivkou. V súčinnosti alebo teda v súvislosti práve s tým znečistením ovzdušia na tých istých bodoch. Funguje to vlastne na zatiaľ teda je to na platforme Grafany a s týmito dátami zatiaľ teda je to v stave, že ich získavame a budeme nejakým spôsobom ich spracovávať a vyhodnocovať a pretavovať následne do rôznych modelových situácií. Samozrejme tie výsledky z tých meraní nejakým spôsobom treba vyhodnocovať a môžu sa vyhodnocovať. Toto je len taká ukážka, ktorá je všeobecne teda používaná a teda vhodná aj pre povedzme tú širokú verejnosť, ale aj teda samotné pre to mesto ako teda toho prvotného prijímateľa tých výsledkov, ako sa nám to znečistenie ovzdušia vyvíja teda počas roka. My sme teda vlastne pripravili takú zjednodušenú indexáciu alebo teda úrovne znečistenia ovzdušia, podľa ktorého to hodnotíme. Vzhľadom na to, že tieto senzorické siete, alebo teda aj tie senzory samotné, vieme, ako teda fungujú a na akých princípoch pracujú, tak celému tomu procesu sa snažíme dať také pozadie alebo taký background aj akreditovanými meraniami kvality ovzdušia, ktoré realizujeme. Vo všeobecnosti už v rámci mesta Žilina sme robili viacero meraní počas rôznych období. Tu najlepšia ukážka v podstate z meraní našimi referenčnými metodami počas rôznych období. Samozrejme, vieme, ten vývoj toho znečistenia je podľa ročného obdobia rôzny, vzhľadom teda na to, aké nám vstupujú do prostredia zdroje a ďalšie sekundárne faktory, ktoré ovplyvňujú tú kvalitu ovzdušia. To znamená, že aj v tomto prípade sa snažíme nejakým takým spôsobom viesť tie merania tými senzormi a nejakým spôsobom ich, ak to nie je úplne OK, nasmerovať tým správnym smerom. Takže robíme nejaké porovnania, vyhodnocujeme ich a v tomto prípade, ako je teda prezentované, nie vždy teda, aj keď teda tí senzory nemajú až takú možno niekedy dobrú
odozvu, tak tu na tie dáta vykazujú celkom slušné výsledky. Takže aj takýmto spôsobom sa snažíme práve tú senzoriku a tú senzorickú sieť podporiť a istým spôsobom validovať tie dáta, aby teda boli kvalitné a mohli sa prezentovať ďalej a využívať. Takže to tak v rýchlosti, akým spôsobom sa snažíme tie dáta o kvalite ovzdušia prepojiť práve s tou, v našom prípade, s dopravou, cestnou dopravou a hľadať tie súvislosti, ktoré môžu byť následne využívané aj pre povedzme nejaké budúce predpovede a poviem to tak, akože vizionársky možno riadenie cestnej dopravy v meste vzhľadom na kvalitu, povedzme na kvalitu ovzdušia. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj pánovi Barčíkovi, aj pánovi Jandrečkovi za ich zaujímavú prednášku o aplikácii mikroklimatických meraní v Žiline. Prosím, má niekto dotaz, ale bohužiaľ trochu sme za našim programom. Možná, že si to využijete počas prestávky. Dobre, ďakujem vám ešte raz. No. Ondřej Vlček, omlouvám se, já jsem se tady zapovídal, tak jsem málem prošvihl příležitost. Mě jenom zaujala, chtěl jsem se ptat, jestli jste se zamýšleli, když jste mluvili o tom prezentování dat veřejnosti, tak jste zmiňoval, že jim chcete dát takový tu lokální informace, aby neměli informaci třeba jako z 10 kilometrů vzdáleného místa. Ale jestli jste se nějak zamýšleli jakoby na tou prostorovou variabilitou, protože ono samozřejmě jde o to, co reprezentujete, a ono stejně tak ta informace ze 100 metrů vzdáleného místa může být jakoby zavádějící v tady mikroměřítku, stejně jako ta z 10-kilometrového. Tak jestli jenom i tady nad tím jste nějakým způsobem přemýšleli, jak to lidem podat. Dobrá otázka, lebo v podstate aj pri tom rozmiestňovaní tých senzorov platia nejaké pravidlá, to znamená, že snažíme sa dávať niektoré na cestnú komunikáciu, niektoré na do zeleného priestranstva a potom medzi domy, to vlastne máme takú metodiku pri tom doplňaní, to znamená, že uvidíme do budúcna. Hej? Ale je nám jasné, že napríklad v okruhu, si vymyslím, že 100 metrov, alebo 200, tie dva senzory budú merať úplne ináč, lebo jedno je umiestnené do toho zeleného prostredia a druhé napríklad do obytného a to v podstate určite budeme riešiť v budúcnosti s univerzitou, že aký to má vplyv. S tým, že máme tú výhodu, že alebo toto trojúrovňové meranie tými senzormi, kde napríklad AG-data majú smer vetra, to znamená, že vzniknú z toho v budúcnosti určite nejaké heatmapy a smerovania, že kam to aj tie znečistujúce látky idú, aké tam je prúdenie a teda. To znamená, že myslíme na to, ale momentálne nie sme ešte tak ďaleko. My sa momentálne sústreďujeme na to, tú sieť vybudovať všade, trvalá udržateľnosť senzoriky a priebežné metodiky merania, či vôbec tie senzory na tých rôznych úrovniach a v tých miestach merajú to, čo merajú, tú validáciu, aby sme potom mohli s tými kvalitnými datami pracovať. Hej. Že budeme naozaj si istí, že to nie sú nezmysly. Hej. Lebo musíme si uvedomiť, že mesto určite nemá na veľké a drahé stanice certifikované, to znamená, že pracujeme stále v nejakých indexových meraniach. Aj preto to chceme tak propagovať, že nie je čísla, ale v nejakých rozsahoch prezentovať nejaké indexové merania. Hej. A skôr tomu človeku povedať, že nechoď vonku, lebo ťa budú štípať oči, hej, a takto. Lebo on v podstate nevie, čo to znamená až 40 mikrogramov. Hej. Takže tak. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že nie je ďalšia otázka, lebo sme... Chceli ste sa niečo spýtať? Ne. Prosím vás, sme pozadu s programom, takže poprosím pána Ondra Vlčka, aby pokračoval. A ďakujem pánovi Barčíkovi a pánovi Jandačkovi. Hej, máte tam tak v poriadku.
Dobré dopoledne. Na úvod jenom předešlu, já sice budu používat, co se této prezentace týče a našich výsledků a tak dále, budu používat slovo my, nicméně co se týká mikroměřítkového modelování, tak tam si zatím musíte představit z pravidla nebo z větší části doposud kolegy z Ústavu informatiky a z Matematicko-fyzikální fakulty, tak jenom abych jim tady neubíral jejich podíl na té práci. Zároveň ta prezentace je trošku jiná, než jsme doposud viděli, samozřejmě nějakým způsobem tam zmíním také měřící kampaň, kterou jsme prováděli a její využití, ale řekněme, bude to spíš okrajové nebo bude to ukázka nějaké aplikace. A protože my jsme tu měřící kampaň vlastně využili a to bylo i jejím cílem k nějaké prvotní validaci, nebo spíš bych v tuto chvíli měl ještě mluvit o srovnání modelů, než o validaci, tak nejprve tady řeknu něco stručně o těch modelech, které potom budeme porovnávat, abyste si to byli schopni zasadit do nějakého kontextu. Zároveň bych vás mohl připravit na to, že v jednom místě potom, až začne to srovnání, se tam objeví anketní otázka, takže kdo bude chtít soutěžit, tak si to můžete rozmýšlet, který jako z těch modelů je ten nejlepší. Tak. Jak jsem tedy říkal, nejprve vám představím stručně ty modely regionální, gaussovské, mikroměřítkové a potom ukázku toho využití té naší měřící kampaně pro jejich porovnání. Tak, nejprve k regionálním modelům. Jsou to vlastně modely, které pracují, řekněme, můžeme si představit na evropské úrovni. Rozlišení mají dneska typicky jednotky kilometrů. Pracují samozřejmě s emisemi těch látek z různých zdrojů, s komplexním chemismem, se způsoby, jakým jsou ty látky potom odstraňovány z ovzduší, ať už vymýváním, depozicí a tak dále. Jsou napojeny zpravidla na numerické předpovědní modely, u nás model Aladin, ale mohou to být samozřejmě další modely. O tom chemismu jsem již mluvil, o odstraňování látek. Ty výstupy jsou zpravidla hodinové průměrné koncentrace. Jsou, řekněme, relativně náročné na vstupy, ať už hlediska meteo a emisí, relativně náročné na výpočetní čas, ale ne zase tolik, aby nešli použít třeba k pravidelné předpovědi kvality ovzduší. Takovým příkladem té předpovědi může být evropský ansámbl CAMS, což je ansámbl asi 12 modelů, které poskytují vlastně předpověď kvality ovzduší na úrovni Evropy pro 4 následující dny. Ta předpověď je vydávána jednou denně. Pokud se na to podíváme jakoby z hlediska toho města, jakou informaci o městě nebo kvalitě ovzduší ve městě nám tyto modely dávají, tak vidíme, sice něco se tam projevuje, tady vidíme pražský okruh, tam nějakým způsobem vylízá, ano, vyšší koncentrace ve středu, ale to je tak asi všechno, co o tom jsme schopni říct. Samozřejmě ty výstupy jsou velice hrubé. Teďka, když skočím úplně na opačný konec toho spektra k gaussovským modelům, tak to jsou modely, které jsou jednak velice staré, jsou to vlastně jedny z prvních matematických formulací, jak modelovat a odhadovat šíření znečištění. A vychází z faktu, že za, řekněme, konstantních podmínek meteorologických to rozložení koncentrací ve vlečce má tvar Gaussovy křivky. A to jak ve vertikálním, tak v horizontálním směru. Ten tvar toho rozložení se liší v závislosti na meteorologických podmínkách, nicméně toto platí. I když to jsou modely v úvozovkách velice primitivní, tak je důležité o tom mluvit z toho důvodu, že se pořád jedná o modely využívané. V České republice se jedná o referenční modely ATEM a SIMOS. Mají spoustu výhod. Jsou nenáročné na vstupy, nenáročné na výpočetní čas.
Nicméně modelují pouze rozptyl těch přímo emitovaných látek o sekundárních znečišťujících látkách, ať už teda ozon, oxid dusičitý nebo sekundární částice, nám toho moc neřeknou. Jedinou výjimkou je ten oxid dusičitý, kde jako zpravidla je nějaká jednoduchá parametrizace přeměny v těch modelech zahrnutá. Nicméně nezohledňují složitější terén, natož budovy nebo jiné přepážky, a zpravidla ne nutně, ale zpravidla tím jejich výstupem jsou roční průměry, i když je možné je spouštět i jakoby na hodinových datech, jak si tady potom dál ukážeme. A co se Prahy týče, tak v podstatě až do nedávné doby, do před 10 lety, pravidelné hodnocení kvality ovzduší v Praze se provadilo právě gaussovským modelem ATEM. Když se vrátím k tomu obrázku předtím, tak tady máme jako informace o kvalitě ovzduší, můžeme dostat z toho regionálního modelu, rozlišení nějaké 2 kilometry a tady gaussovský model. Takže vidíme, že už tam začínají vystupovat nějaké struktury, jsou tam lépe zvýrazněné ty gradienty. Nicméně v obou dvou případech jde o pole koncentrací, které není nějakým způsobem modifikované tou městskou zástavbou. No a potom tady máme mikroměřítkové modely, kterých je celá škála. Řekněme, že tím mikroměřítkem myslíme modely, které pracují v měřítku jednotek metrů, to znamená v podstatě na té uliční úrovni, zohledňují zástavbu. Ta míra parametrizace fyzikálních procesů může být různá v závislosti na tom, o jaký typ modelu jde. To, jestli zahrnují chemismus, se také liší model od modelu, takže některé umožňují pouze pasivní nebo rozpyl pasivní těch primárních částic nebo primárních znečišťujících látek, jiné umožňují zapojení i chemismu. A některé z těchto modelů umožňují hodnotit nejenom kvalitu ovzduší, ale i další věci, které nás zajímají, jako například ty mikroklimatické, ve smyslu meteorologické parametry. Tady máme ukázku, jak potom může vypadat. Já jsem se teďka zamyslel. My sedíme tady. Jak může vypadat pole koncentrací oxidu dusíku počítané jedním z těchto modelů, modelem Grál. Tak, nicméně, a možná bych tady měl říct, že v podstatě my jakoby k tomu problému přistupujeme z té opačné strany. My ty mikroklimatická nebo měření nebo ty měřící kampaně používáme spíš jakoby podpůrný nástroj k tomu, abychom si ověřili, že to, co dostáváme z těchto modelů, je věrohodné. A tedy, že i ta potom potenciálně prostorová informace je informace, která se dá měřit. Nicméně mikroměřítko je krásné, ale samozřejmě ono to sebou nese další takové záludnosti. Je to věc, která je velice citlivá na vstupní údaje. Tady vidíme zazumovanou oblast nějaké vedlejší ulice kolem Václavského náměstí, kde třeba ty modely dávají velice vysoké koncentrace suspendovaných částic, a tam my se můžeme spíš tak jako dohadovat, jestli ty koncentrace jsou reálné, nebo jestli ty emise třeba jsou v daném místě nadhodnocené a tak dále, protože samozřejmě reálnou emisi těch částic v daném místě nikdo přesně nezná. Další ukázka, ono samozřejmě jakoby těch nejistot je mnohem víc, nicméně další ukázka nejistoty můžou být časové chody emisí z dopravy. To tady vlastně kolegové zmiňovali, že když instalují v Žilině jaksi to měření kvality ovzduší, tak zároveň je doprovázené teda měřením intenzity dopravy, což je určitě velice užitečná informace. Tady zeleně máme Legerovu, Sokolskou a potom řekněme zbytek těch hlavních silnic. A jak vidíme, tak ty chody se velice, velice liší. Tady máme v pátek naprosto odlišný chod Legerova, Sokolská. V sobotu ty chody jsou vlastně se sjednotí a v neděli se nám zase rozjíždí.
Což samozřejmě, pokud ty modely chceme použít k nějakému ručnímu hodnocení kvality ovzduší, nás zase tak úplně trápit nemusí. Nicméně, pokud chceme provádět porovnání směřící kampaní, tak je to věc, která je důležitá. Tak. A teďka se dostávám už k té měřící kampani. Tu tady vlastně kolegyně Petra Bouverová prezentovala na dvou minulých setkáních. Já tedy nebudu zacházet do detailu, jenom připomenu vlastně, co bylo obsahem té měřící kampaně. Ta kampaň probíhala tady nedaleko, právě v oblasti ulic Legerova a Sokolská, a skládala se z několika věcí. Protože tím primárním cílem byl právě monitoring kvality ovzduší, tak jsme tam měli na těch lokalitách, které jsou tady označeny číslíčky, instalované senzory kvality ovzduší, které měřily jednak ozon, potom oxid dusičitý a částice PM10 2,5. Na většině těch lokalit, tam, kde jsou ty číslička takhle na sebou, ty senzory byly instalované ve dvou výškách. Ty výšky nebyly striktně dané, záleželo, co ta daná lokalita umožňovala, ale ten rozdíl mezi nimi byly nějaké jednotky metrů, ten výškový rozdíl. Ty senzorová měření, jenom ve stručnosti zmíním, bylo tam zároveň kolokace s naším standardní stanicí Legerova, která nám umožňovala nějakou kontrolu během toho měření nebo jednu z kontrol. A jak tady již bylo zmíněno, probíhala neplánovaně docela dlouhá počáteční souměřící kampaň a potom i koncové souměření, a to vlastně vyústilo v nějakou metodu korekce těch dat, tady jenom schematicky naznačenou, kde pokud tohleto červené je nějaké referenční měření, tak potom výsledná korekce metodou MARS vedla teda k lepší shodě toho měření s tím referenčním. Samozřejmě není to tak jednoduché, ale ty věci jsou potom popsané v článcích a tak dále. Dalším měřením, které tam probíhalo, bylo měření vertikálního profilu větru tady doplerovským lidarem, a zároveň jsme na střeše matematicko-fyzikální fakulty měli instalovaný mikrovlnný radiometr, který nám zase umožňoval měřit vertikální profil teploty vzduchu spojitě, plus meteo, stožár, uměr zástavby, nějaká informace zase proudění. Ta datová sada už byla zpracována, byly tam provedeny čištění dat, korekce, byla publikována na webových stránkách Zenodo, tady je potom odkaz na tu datovou sadu, kde jsou ty data tedy ke stažení. Zároveň byl připraven článek o té měřící kampani, ale tam ještě čekáme na přidělení čísla DOI, takže jsem bohužel nemohl dát referenci. Tak, a teďka v té měřící kampani, já tomu neříkám ani tak validace, protože z nějakých důvodů, jak se ten projekt vyvíjel, my jsme sice původně měli vytipovaných 6 kampaní, o kterých, nebo epizod, o kterých potom asi bude mluvit kolega Hynek Řezníček, nicméně my to porovnání, které tady prezentují, jsme prováděli pouze na jedné z nich na 3 dnech z února 2023 a plánujeme potom tu validaci těch modelů ještě dokončit v tom rozsahu, jak byla původně plánována. To, co jsme z té měřící kampaně využili pro to porovnání, kromě těch vlastních naměřených koncentrací, byla informace vlastně o větru, která vstupovala do těch modelů GRAAL a ATEM. A potom tam byla informace o tom teplotním zvrstvení, tedy o nějakých stabilitních podmínkách, která také byla využita v těchto modelech. Model PALM, který byl jakoby třetím z těch modelů, tak ten měl vlastní vstupy vlastně z numerického modelu Aladdin. Tak a teďka já jsem tam měl dát opačné pořadí, nicméně porovnávali jsme tedy ten gaussovský, ten v úvozovkách primitivní vlečkový model ATEM, potom mikroměřítkový model GRAAL, který v podstatě předpokládá nebo modeluje to šíření znečištění jakoby nějaké obláčky, které se pohybují v tom poli proudění, a potom nejpokročilejší z nich, to je model PALM, který
vlastně počítá s rozlišenou turbulencí, a ne tedy s její parametrizací. Tak a teďka tady ještě jednou ten zoom na tu měřící kampaň. Nicméně podstatná je otázka, tak který z těchto modelů si myslíte, že dává nejlepší výsledky, když to porovnáme s měřením? Nějaký další tip? Jseš diskvalifikovaný, ty to víš. Vlečkový. Tak, dobře. Nejpokročilejší si netypl nikdo, takže určitá míra skepse. Tak, prosím vás, já nebudu mluvit o tady těch číslech. Důležité jsou jakoby ty zelené barvičky, které dávají to nejlepší skóre. Když se podíváme na tu četnost výskytu těch zelených barviček, tak by se skutečně mohlo zdát, že jaksi sportovní terminologií a ten jaksi porazil na plné čáře všechny ostatní modely v poměru prostě branek 10 ku 2 a dokonce ku 1 v případě modelu Grál. Otázka je, jestli tato interpretace těch dat je jakoby úplně správná. Já se pokusím ukázat, že není, nebo že může být zavádějící. Tak, první věc, kterou musíme vzít v potaz, když porovnáváme vlastně s tím staničním měřením nebo s těmi senzory, že ty modely, obzvláště ten model PALM, jelikož bere meteorologii z nějakého numerického modelu, tak on nemusí mít dobře třeba postihnutý směr větrů a tak dále, což může hrát v těch výsledcích vliv. A skutečně, když se podíváme na ty měření už ne spárované z čase, ale seřazené podle velikosti, že tady máme kvantilový graf, ještě bych měl zmínit, že do těch modelů vstupovala jakoby nějaká okrajová podmínka, nějaká informace o pozadových koncentracích počítaných vlastně ze stanic, pozadových stanic v Praze. To je skóre tady těch prázdných těch kroužků. Tak vidíme, že ten model ATEM dává jenom jakoby o trošku lepší informaci, než bychom získali s tím, že bychom počítali nějaké průměrné pozadí. Model PALM se nám tady docela dobře shoduje s tou čárou, kdybychom se vlastně chtěli vyskytovat aspoň v té střední oblasti, potom je tam určité nadhodnocování u těch vyšších koncentrací a model Graal nám bohužel v tady té epizodě úplně ulítává, velice, velice ty koncentrace nadhodnocuje. Tak, to, co je potom asi dosti poučné, když se podíváme na to, jakým způsobem nám ty modely vlastně prezentují to prostorové rozložení koncentrací. Jsou tady jednak nahoře průměrná koncentrace, dole nějaký percentil z těch tří dnů. Když se zaměříme na ten průměr, tak vidíme, že to pole, které vychází z modelu ATEM, ono to není překvapivé, když si uvědomíte, jaký je jeho princip, ale je dobré si to připomínat. Tak to pole těch koncentrací je velice ploché. Samozřejmě jsou tam jakoby nějaké vyšší koncentrace jako blízkosti těch zdrojů, myšleno tedy silnic, nicméně jinak to pole je velice ploché. Oba dva další modely dávají to, co by člověk očekával, to znamená vysoké koncentrace v tom uličním kaňonu, a nižší koncentrace v těch pozadových lokalitách, což můžou být i jakoby izolované dvory v těch blocích budov. Nicméně, jak už bylo vidět z toho grafu předtím, ten model Graal nám tam dává tedy výrazně vyšší a v porovnání s měřením teda nereálně vysoké hodnoty. Druhá věc, na kterou se většinou neupívá pozornost, ale která taky může být zajímavá, není prostorové rozložení koncentrací, ale jo, tak omlouvám se, já jsem tady zařadil ještě jeden slide a na to jsem zapomněl. Tohle to ale dokumentuje to, o čem jsem mluvil. Tady máme čtyři kategorie těch oblastí, máme tady hlavní silnice, potom nebo Sokolská, Legerova hlavní, potom nějaké ty nesčítané silnice a nádvoří. A vidíme tady rozmezí koncentrací, které nám ty modely dávají. Když to zazoomuju na ty nádvoří nebo na ty vnitrobloky, tak tam je jako užitečné se uvědomit, že když použijeme třeba ten jednoduchý model ATEM, tak my ty koncentrace vlastně nadhodnocujeme, třeba v porovnání s tím modelem PALM. V tomto konkrétním případě tří dnů je nadhodnocujeme z pohledu mediánu o nějakých 2,5 mikrogramů na metr krychlový.
což už potom z hlediska jakoby nějakého hodnocení kvality ovzduší může hrát nějakou roli i v té roční rovině. Druhá věc, na kterou, nebo kterou se lidi většinou nezabývají, ale která může být užitečná pro různé způsoby rozhodování, je, jakou informaci nám ty modely dávají o vertikálním rozložení koncentrací. Já jsem to nazval, ten slide, jestli je větrání v Ligerce OK nebo ne. Protože když si představíte ten uliční kanion, tak samozřejmě asi je jasné, nějaká intuitivní představa, že dole ty koncentrace by měly být vyšší a potom by nějakým způsobem do vyšších pater klesat. A je otázka, jestli třeba už v tom třetím, čtvrtým patře je v pořádku, že se otevřu okno a nemusím tady ty věci řešit. Pokud bych tuto informaci chtěl získat z modelu ATEM, tak vlastně nezískám žádnou relevantní informaci. To, co tady vidíte, je v podstatě nějaká charakteristika toho modelu nebo domluva toho, že vlastně nad osou vlečky toho zdroje ty koncentrace se považují za konstantní. Je to nějaká, řekněme, obezlička, která byla zavedena, aby se právě minimalizovalo to, nebo nějak obešlo to, že vlastně ten model nevidí budovy, nicméně vidíme, že jako v podstatě v tom městě to nemá žádnou vypovídající hodnotu. Ty zbylé dva modely nám tady už ukazují nějaký vzorec, který by asi tak člověk očekával. A tady ještě, ono je to asi z těch obrázků zřejmé, ale jenom abych řekl, co tady vidíme. Je tady vždycky jakoby vertikální řez s tím polem koncentrací. Ta čára toho řezu odpovídá té spodní hranici toho obrázku. Takže tady máme řez vlastně místem, kde se nachází stanice Aim-Legerová, potom ve spodní části u začátku těch ulic směrem od Nuselského mostu a tady vidíme i řez, který tedy prochází Nuselským mostem a tady tedy někde ve výšce se nachází ten vlastní most a ta silniční doprava na něm. Tak ten model Grála Palm, tak tam už ta informace je taková asi, jak by člověk očekával, nicméně u toho modelu Grál se objevují nějaké tady struktury obrazce, které asi nepříliš odpovídají realitě. Abych to nazval plamennými střechami. My se na to chceme podívat v další validaci, ale v zásadě se jedná o nějakou nekonzistenci mezi jednotlivými komponentami toho modelu, kdy prostě meteorologický model byl počítaný v nějakém rozlišení a potom ty jeho další složky v nějakém rozlišení jiném. A vlastně tu nejvěrohodnější informaci z hlediska toho vertikálního rozložení koncentrací dostáváme právě z toho mikroměřítkového modelu PALM. Je tady vidět nějaký vertikální gradient v těch ulicích, nějaký tok těch koncentrací přes střechy budov a vlastně nízké koncentrace v těch nitrobloscích. Pokud by někoho zajímaly podrobnosti o tom srovnání, tak jsou dostupné tady v tom článku, na jehož preprint tady odkazují. Takže na závěr dva body, jednak modelům a jednak té datové kampani. Ty mikroměřítkové modely samozřejmě dokonalé nejsou, nicméně odráží v nějaké míře to rozložení těch škodlivin. To, jak věrohodně to rozložení odráží, závisí na tom typu modelu. Zároveň platí, že některé výstupy z nich nejsou intuitivní, tím nechci říct, že nejsou správné, ale jsou to takové výstupy, které by člověka úplně nenapadly, takže to jakoby horuje, řekněme, proto využití těchto modelů a zároveň doufáme, že tam je i potenciál k hodnocení jakoby plnění imisních limitů v zástavbě v mikroměřítku, což je věc, kterou vlastně zatím nebylo jakým způsobem provádět. U té datové sady, konkrétně tady u té datové sady, kterou jsme nazvali Turdata, tak z našeho pohledu je to unikátní datová sada pro podmínky hlavního města Prahy, měření téměř roční, tedy v centru. Zároveň předpokládáme tedy nějaké její další využití k dokončení té validace na těch všech vybraných epizodách a k další práci. A pro zájemce je tedy ta datová sada dostupná na tomto odkazu. Tak. Tolik za mne všem a pokud jsou nějaké dotazy, pokusím se zodpovědět. Moc
ďakujem pánovi Vočkovi za túto prekvapivú prednášku a dúfam, že o nej budeme diskutovať. Prosím vás, jeden dotaz, lebo sme mimo času. Kto by sa chcel? Nie, tak potom necháme to na ďalšiu. Ešte raz ďakujem veľmi pekne za vašu prezentáciu. Poprosila by som teraz ďalších prednášajúcich, aby predniesli veci, prinesli predstavovanie výsledkov projektu Turban, hej? Dobrý den, já jsem Mirek Zemíček, Ústavu informatiky. Chápu to správně, že jsem jediný člověk, který vás dělí od oběda. Tak já to zkusím zrychlit, uvidíme, jak to půjde. Jinak spolupracuji s doktorem Krčem, který mi pomáhal tvořit tu prezentaci s naším kolektivu, také doktor Geletič nebo doktor Lesler, který nás sleduje online. A mně připadl nelehký úkol představit projekt Turban, jeho výsledky a případné využití pro městské plánování. Takže projekt Turban se zabýval obecně kvalitou ovzduší, hlavně s přihlednutím k rozlišení turbulence, protože jak už vás kolega Vlček seznámil, tak děláme s mikroměřítkovým modelem PALM, který je toho schopný, a zároveň se tam i přimotal tepelný komfort. Cíle byly celkem jasně dané, chtěli jsme zlepšit kvalitu a rozlišení toho modelování. Významná byla spolupráce s kolegy z Nansenu, z města Bergen, takže jsme porovnávali tyto dvě města, které jsou vlastně v pohledu klimatolog nebo v pohledu klimatických pásů neporovnatelné, přesto jsou tam jisté podobnosti, třeba oni mají něco podobného, co naše Legerka, akorát tam mají menší intenzitu dopravy, ale zároveň mají větší problém s tím, že tam často dochází k inverzím. Tak dále jsme vyvíjeli pokročilé nástroje, co se týče postprocesingu a vizualizace, podpora rozhodování, tak to dělal doktor Belda, scénářové simulace v Praze v Holešovičkách, o tom budu ještě mluvit chvíli, a zároveň docházelo k porovnání těch našich modelů s měřeními v realitě, co se týče kampaně. Spoluřešitelem byly teda Matfis, CHMU za komerční sféru firma Atem a v neposlední řadě spolupráce s kolegy z Nansen Centra z Norska. Tak, důležité je zmínit trošku historii, co se na našem ústavu řešilo. Takže od roku 2013 to byl Urban Heat Island, neboli tepelný městský ostrov projekt, který se zároveň řešil s magistrátem hlavního města Prahy. Dále projekt Urban Adapt, kde jsme přibrali kolegy z Czech Globe a Urby Pragenzy. To je projekt, který předcházel. Krátce shrnu, co se dělo v projektu UHY. Tam se to městské klima simulovalo čistě modelem WRF, což je ten model pro předpověď počasí. Můžete si představit něco jako Aladdin. A vidíte, to rozlišení je strašně malé. Jo. Tenkrát v prehistorii se základní scénář bral jako rok 2010. Vidíte tady mapu teploty v 7 ráno. A dělal se další vývoj, takže výhled je v roku 2020. Tady bych rád poukázal, to už si můžeme porovnat s realitou, bych rád poukázal na oteplování Holešovic. V roce 2030, tak to musíte ještě 6 let počkat, ale už se tam taky blížíme, tam zas podle projektu UHY nedochází zas takovému ohřívání, ale jak říkám, to rozlišení je malé. Zajímavý je, když se dělal zelený pás, jo, to tam říkám, vždycky najdete 5 rozdílů mezi těmito dvěma obrázky. Tady je 2030 se zeleným pásem. No, moc jich tam není. Tak, pak byl projekt Urban Adapt, kde už se přešlo k modelu PALM. Kolegové teda vyvíjejí ten model, nebo aspoň jeho části, které jsou potom přijaty do oficiální větve toho modelu. Co se dělo v projektu Urban Adapt, to byly simulace ulic Komunardů a Dělnická. Vidíte, to oblast je poměrně malá. Jo, to nám tehdy, teda spíš kolegům, nedovolovalo výpočetní kapacity. Nicméně aspoň něco se namodelovalo a ty výsledky jsou už dávno známé. Tak. Poslední projekt Urby Pragenzy, tam už vidíte, že ta velikost oblasti, tohle jsou Pražské Dejvice,
tam vyrostlo, zrostlo násobně. Současně jsme měli modul pro zacházení se slunečním zářením, který je důležitý pro teplotu městských povrchů a stěn. Jinak také docházelo k validační kampani v Praze Dejvicích a různým scénářům třeba pro ulici Evropskou. Takže to byla motivace z historie, co se projektu Turban týče. Pak samozřejmě pro nás je zajímavé možnosti rozvoje toho modelu jako takového. A současně jsme dostali zpětnou vazbu recenze k daným článkům z toho projektu Urban Pragenzy, takže to jsme se snažili zapracovat. Rovněž podstatné bylo také porovnání s kolegy z Norska. Tak, točí se to, netočí. Tohle by se mělo točit. Jo. Tak, co jsme museli vyřešit v projektu Turban, tak bylo zpracování geoprostorových podkladů, kde, jak říkal kolega, tak zvláště pro ten model PAN vy potřebujete hodně podrobné údaje, co se týče chodníků, jaké barvy jsou stěny, z jakých jsou materiálů, takže to probíhalo mapování pomocí studentů a my jsme potom museli teda zapracovat do toho modelu, respektive do jeho vstupu. A dále jsme se prali se vstupními meteorologickými daty, to znamená okrajové podmínky, tam jsme zkoušeli tři modely pro předpověď počasí, jednak zmíněný WORF, Aladdin a ICON. Ukazovalo se, že ICON vychází pro většinu roku nejlépe, ale Aladdin dává lepší meteorologii pro zimu a pro teplotní inverze. Tak a potom vlastní modelové procesy a zároveň zpracování a výstupu a vizualizace, tak to doufám vidíte to video za mým slidem. Tak rychle, ten projekt byl dělený do šesti pracovních omorů, word packageů. Program 1, tak ten jsem zabýval měřící kampaní, o tom už tady kolega Vlček mluvil. Teďka ta hlavní náplň modelovací nebo validace toho modelu, tak to byl pracovní balíček číslo 2. Tohle, pokud vidíte, tak doufám, že to takhle ukážu, co vlastně děláme. Tady to jsou pole přízemní teploty a když se podíváte dozadu, tak v těch řezech to jsou pole koncentrací. Výhoda toho modelu je, že tohle umí udělat najednou a že je vlastně komplexní. Jo? Takže on umí zároveň řešit tepelný komfort i air pollution, což je pak zajímavé, když chcete do města dávat zeleň. Napravo, to jsou výsledky modelu z 13.2.2023 a tady vidíte, jak to ta pole koncentrací, jo, to modré, jak závisí na proudění. Tohle je okrajová podmínka z ICONu, který zrovna pro daný den neměl úplně ideálně napočítanou meteorologii a vidíte, že to pole koncentrací, tohle by mělo, tohle příčný řez Legerovou ulicí, teda tady bude asi Sokolskou ulicí. A vidíte, že když to proudí z východu, tak to pole koncentrací vypadá daleko jinak, než když to proudí ze západu. Jo, kdyby tam byly nějaké stromečky, tak tady to pole proudění bude vypadat úplně jinak. A ono je důležité tohle spárovat, protože když to nespárujete, třeba což dělají ty, nebo gaussovské modely to mají spárované a rozhodně nejsou schopní zachytit proudění v tom uličním kaňonu. Jo. Teď se vás ještě zeptám schválně, co je na tomhle obrázku ještě špatně. Jestli vás to trkne na první dobrou. Vidíte ty škály? No, co je nerealistické? Tak, jo. To, jednak ty škály nejsou stejné a těch 500 mikrogramů na metr krychlový je opravdu šílená koncentrace. Nám to vyšlo v modelu, to se občas stává. My jsme to pak zabývali se tím, proč nám vycházejí takovéhle nerealistické koncentrace. Jednak to bylo teda dané tou nerealistickou meteorologií, takže okrajovými podmínkami hlavně. A pak jsme také zjišťovali, že nám chybí v tom modelu antropogenní teplo působené dopravou, tak to jsme tam dodávali, je o tom celý článek. No nicméně, když potom zadáte tu okrajovou podmínku pro meteorologii realističtěji, což vycházel ten Aladdin, tak už to vychází daleko lépe a víc to odpovídá realitě, co se týče co se týče měření pomocí CHMU stanic.
Tak. Dalším zajímavým word packagem byl třetí pracovní balíček, kde doktor Belda dělal různé scénáře, urbanistické scénáře v ulici v Holešovičkách. Dělaly se různé změny intenzity dopravy, pak se počítalo, když se za tunelování ulice po Vltavské, případně dokončení Pražského městského okruhu. Tak to teď máme všechno napočítané, je to na Zenodu, kdybyste měli zájem. Je to přístupné jednak přes naše webové stránky a jednak přes náš portál. Tak. Čtvrtým balíčkem, to jenom rychle, tohle dělali kolegové v Bergenu, ty mají tu výhodu, že tam mají spoustu, nechci říct komerčních, ale osobních měřících stanic, takže oni to potřebují nějakým způsobem zpracovat. To nevím, to asi v Praze asi neexistuje. Oni to mají docela na vysoké úrovni, to měření. Takže a nemůžete, vzhledem k orografii, nemůžete prostě vzít průměr těch měření a to asi kolegové z Žiliny budou mít větší zkušenosti. Ale oni to potřebují nějakým způsobem zpracovat, takže nějaký metody kriggingu. To dělali kolegové z Norska. Předposlední balíček, tak to už o tom kolega Vlček mluvil. Je vidět, že i pro ostatní stanice ten model Grál nadhodnocuje hodně, zatímco Palm, co se týče těch ostatních stanic, tak někde jo, ale většinou se drží na linii, které očekáváme. O tomhle oblázku už jsme mluvili, teda už mluvili předřečníci. Tak, a co se týče diseminace výsledků, tak jednak máme webové stránky, na které vidíte, a jednak jsme naše závěry a dá se říct vizualizace zpracovali do webových storíček, do webových jakýchsi, teď mi padlo to slovo, ale prostě příběhů. Tak, jestli můžete na Prahu, vám můžu ukázat ten GIS portál. Tak, funguje to? Jo, funguje. Jo, takže tady je to poutavou formou a můžete si tady zobrazovat různá třeba tepelný komfort v Praze, pak tady je Urban Heat Island, tady Surface Temperature, co se týče pro celou Prahu. Dále jsme dělali, jo, tady je povídání o Camexu, dále oblast Evropské ulice a v neposlední řadě také Air Pollution Dispersion v pražských Dejvicích. Takže doporučuji tenhle portál. Je to tam poutavou formou. Tak, jestli se můžu vrátit zpátky na prezentaci. Děkuju. Jo, a teď mi nejde. Dobrý. Co se týče dalších přínosů projektu, tak jednak kolegové zpracovali, nebo udělali nástroj pro zpracování dat z Urban Atlasu, takže jsme schopni dělat simulace ne v tak podrobném rozlišení, ale aspoň v desetimetrovém rozlišení pro větší evropská města, je tam myslím i Brno nebo Ostrava. Teď se hodně pereme s rozlišením zdrojů znečištění, to ještě se bude v dalším projektu řešit. Jinak samozřejmě vylepšení modelu Palm kolegům se povedlo, aby ty budovy nebyly simulované jenom krychličkami, ale už je můžeme simulovat i s kosenými hranami a takzvanými slanted surfaces. Tak to je asi ode mě všechno. Děkuju za pozornost. Děkuji velmi pěkně za takovou zajímavou přednášku s tou vložkou ohledně diseminace rozširování informací. Prosím vás, jeden jediný dotaz. A keď nie, tak budem ráda, lebo jsme pozadu v termíně. Takže necháme si to v čase, keď budeme mať obednú prestávku a diskuzi. Ešte raz moc krát ďakujem. Teraz by som požiadala pana Geletiča z Ústavu informatiky Akademie vied o jeho prednášku. Dobrý den. Tak, jsem další ze zástupců tady té modelářské skupiny v Palmu a podobně. Co se týče tématu prezentace, které tady bude, tak jsem byl požádán paní inženýrkou Kazmukovou, abych
trošku více opět reflektoval problematiku rozdílu v pojmech teplota, které jsou v České republice, zejména tedy ve spojení s městským plánováním, adaptačními strategiemi a podobně. Tak jsem toho trošku využil a vzhledem k tomu, že v Holešovicích od roku 2022 máme i relativně velké množství terénních měření a máme tam i výsledky metod takzvaného participativního mapování, tak jsem to všechno smotal dohromady, abych vám mohl ukázat, co se opravdu v těch městech děje a že některé pohledy mohou být lehce zavádějící. Obecně funguje v principu tepelného komfortu, respektive v analýze tepelného prostředí člověka několik metod, které se aktuálně používají. Samozřejmě staniční měření už dneska byly zmíněné, mobilní měření částečně byly také ukázané. Těm, kterým se budu věnovat já, jsou metody zaměřené na dálkový průzkum země a numerické modelování. Částečný, samozřejmě dotazníková šetření, participativní metody, to je nějaká interakce s obyvateli, kteří tam bydlí. A aktuální relativně známou metodou je takzvaný crowdsourcing, nicméně otázkou je zvěrohodnost těch dat, jak už zmínili kolegové z Žiliny, jako nenutně data od lidí, kteří, řekněme, nemají profesionální stanice, mohou být vypovídající a spíše ukazují nějaký trend, než nějakou aktuální hodnotu. Co se týče dálkového průzkumu země, tak na úvod je nutné říct, že neposkytují takzvanou teplotu, jak velice často česká média říkají, teplotu vzduchu rozhodně neposkytují. Jedná se o takzvanou povrchovou teplotu. Prakticky se jedná o teplotu na povrchu nějakého materiálu, a ještě ne jednoho homogenního materiálu, ale několika většinou desítek materiálů. Ty materiály nejsou rozválcované, jo, takže je tam nějaká heterogenita. Jo. Střechy nejsou ploché, většinou jsou ukloněné, řekněme, pole není jako poorané, že není opět hladké. Vodní plocha, pak když nefouká vítr, tak hladká je, ale většinou taky jsou tam nějaké malé vlnky nebo něco podobného. Takže o nějakou strukturovanou plochu, která rozhodně není homogenní. Zároveň ta plocha je relativně velká. V případě družic typu Landsat, to znamená osmičky, devítky nebo pětky, tak je to senzorové rozlišení je 100 metrů. Ano, můžete si stáhnout výsledek, který je resamplovaný do 30 metrů, ale ten senzor opravdu jemnější rozlišení než 100 metrů nemá. Proč? Vysvětlím za chvilku. Pod tady tohle rozlišení je velice nevhodné používat výstupy právě z toho dálkového průzkumu země ze satelitních měření. Pak, když vás zajímají detailnější data, rozlišení metrů, čistě teoreticky centimetrů, můžete využít jiné metody, jako letadla, balóny, dronová měření a podobně. Mají drobnou nevýhodu, zpravidla mají jediný časový výstup. Když měříte letadlem, tak dostanete snímek ve 12.15, a jestli chcete snímek ve 12.50, tak buď to přeletíte znovu, anebo máte smůlu. U těch družic, ty mají více časových výstupů, tam třeba v případě Landsatu máte výstupy co nějakých 16 dní. Ekostres tady není zmíněný, každopádně ten má víceméně denní výstupy. Důležitá informace, senzory nevidí pod objekty typu stromy, nevidí pod pergoly a podobně. Dost často ty senzory nevidí kolmo dolů. To znamená, že když ten senzor se dívá z boku, třeba pod úhlem 45 stupňů, tak on nevidí dovnitř do ulice, on nevidí reálně ten povrch. On je stíněný úhlem pohledu do dané ulice. Takže prakticky ta povrchová teplota dost často neodpovídá kolmému průmětu daného povrchu. Takže vy nevidíte teplotu daného povrchu, ale vidíte mix nějakých povrchových teplot, třeba povrchu korun od stromu, nevidíte pod něj, pochopitelně vidíte ze zhora ten strom, vidíte povrchovou teplotu nějaké střechy, popřípadě stínu budovy, popřípadě nějaké budovy, její stěny a podobně. Jo, jde o mix tady všech tady těchto prvků. Nejde opravdu o nějakou povrchovou teplotu jednoho materiálu, že byste řekli. Výsledky, jak vypadají? Příklad z družice Landsat. Je to okolo 12 hodin z období, datum je tady, 4.8.2022. Družice Ecostress, stejné datum, čas pořízení je o nějaké 3,5 hodiny později. Důvod, proč tady tyto snímky ukazuju, je rozlišení těch senzorů. Když se mrknete na tady ten Ecostress, tak se vám může zdát trošku více zubatý.
Na druhou stranu rozlišení tady těchto buněk v rámci ekostresu je 60 na 90 metrů, zatímco, jak jsem říkal, ten Lancet je dost často resemplovaný. To, že původně je 100x100, ale vy tady vidíte tu jemnější strukturu těch 30x30. Důvod, proč velice často vycházejí studie, bohužel i ve vědeckých kruzích, že vám povrchová teplota ochlazuje svoje okolí, tak je důvod právě toho resemplování z těch 100 metrů do 30. Když tam pořád je to 100-metrové rozlišení a vy se podíváte na jednu kostičku vedle té Vltavy, tak furt je ta kostička, vzhledem k tomu, že je to ze 100 metrů do 30, tak je furt částečně, občas i zcela pokrytá řekou Vltavou. Je naprostý nesmysl, aby povrchová teplota, řekněme stromy nebo vodní plochou a podobně, ochlazovala své okolí do vzdálenosti stovek metrů. Jo, to se nemůže stát. Jo, povrchová teplota ne. Teplota vzduchu ano, povrchová teplota ne. A v rámci analýz jsme se podívali nejenom na jeden snímek, protože samozřejmě jeden snímek není úplně vypovídající. A podívali jsme se na spektrum snímků, které jsou k dispozici. Kombinace s Lancetu 8 a Lancetu 9, kompletně bylo použito 7 scén. Co se týče středních časů, tak většinou byly od 11.40 do pravého poledne. V průměru vidíte, jak Holešovice vypadají. Vidíte nějaké takzvané tepelné hotspoty v této oblasti a zde. Co se týče ekostresu, tak jak jsem říkal, tam je četnější přeletávání těch družic. Tam vidíte celkem 12. Jo, víceméně, co se týče povrchové teploty, tak ten hlavní hotspot je tam jasný. A dá se říci, že 95% těch přehřátých hodnot se nachází i v této oblasti Holešovické tržnice. Šrafura, kterou vidíte na těchto snímcích, je výsledek takzvaného participativního mapování. Výsledky bude přesněji prezentovat kolega Lenert, nebo možná se o nich něco málo zmíní. Každopádně ve městě jsme se ptali několika metodami těch obyvatel, kteří tam bydlí, jestli vnímají nějaká místa, řekněme, významně pozitivně, anebo významně negativně. Ty významně pozitivní místa jsou takzvané pozitivní hotspoty, ty významně negativní jsou takzvané negativní hotspoty. Co se týče těch lehce vyšrafovaných bodů, tak to je nějaký 80. percentil. Tady ta trošku intenzivnější, jo, tady, tak je 90. percentil a to nejhustější šrafování je 95. percentil. Můžete se podívat, že ty satelitní snímky, nejenom ty jednodenní, a ani Ecostress, ani Lancet, tak nereflektují ty chladnější místa, které ti obyvatelé, řekněme, pocitují. Jo, něco málo tady právě u těch gridboxů, které jsou poblíž té Vltavy, ale tady to, co je v uličním kanionu, tak prakticky nereflektují vůbec. Jo, bohužel ani v jednom případě. Z tohoto důvodu si myslíme, že ty snímky povrchové teploty nejsou úplně nejvhodnějším zdrojem pro nějaké městské plánování a podobně. Pak když ano, tak samozřejmě v nějakých hustých zástavbách, právě třeba typu Holešovice, to postrádá relativně jakéhokoliv významu. Samozřejmě pozitivní mají opačnou stránku, takže negativní hotspoty. A se můžete podívat, jak to vnímají obyvatelé. Opět argentinská nějak vysvícená není, dělnická komunardu také ne. U tržnice je to poměrně zajímavější, že obyvatelé vnímají jako nejvíce rizikový tady tu část, která je severní od toho hotspotu. A doufal jsem, že to bude trošku líp vidět, a vidíte, že jsou tam dva hotspoty. Nicméně ti obyvatelé to nejintenzivněji vnímají přesně mezi těmito hotspoty. A to je další nevýhoda z těch snímků z povrchové teploty. Oni nereflektují to, jestli tam ten člověk opravdu chodí. Jo? To je prostě povrchová teplota třeba střechy průmyslového areálu. V rámci toho hotspotu ti lidé primárně chodí tady a tady. Proto to tady vnímají negativně. Jo? Nevnímají to negativně tady, kde nechodí. I když je to tam daleko teplejší. Jo? Proto ty data o povrchových teplotách, pak když je chcete použít, tak je musíte kombinovat s nějakými dalšími daty. Ideálně třeba od mobilních operátorů, ve smyslu, jestli tam opravdu někdo chodí a jestli v těch lokalitách někdo žije. Jo? Ty povrchové teploty vám dají pouze nějakou primární informaci, jestli se daná lokalita hypoteticky přehřívá nebo nepřehřívá. To vám řekne na povrchu, už ne dovnitř do ulice.
Pakliže chceme jít do ulic a podívat se, proč se dané lokality významně liší, tak už musíme využít nástrojů numerického modelování. Co se týče metody, kterou my využíváme, tak model PALM už tady byl zmíněn. Nepodstatné věci přeskočím. Červená věc, validace. Jak kolega Řezníček ukazoval, když nasypete data do modelu, ne vždycky vám to musí dát realistický výsledek. Proto je naprosto nezbytné provést validaci těchto výsledků a ty výsledky korektně interpretovat, abyste opět nemíchali povrchovou teplotu s teplotou vzduchu. Ta validace je velice, řekněme, důležitá, protože když ji neuděláte, tak potom jakékoliv číslo, které z toho modelu vypadne, nemusí být správně a vy můžete prakticky dezinterpretovat kompletní význam, čas a prakticky všechno, co do toho modelu dáte. Že ta validace je opravdu důležitá. Že vám model funguje ve Francii nebo v Holandsku, ještě neznamená, že vám bude stejný model fungovat v Praze. A ukázka srovnání povrchových teplot ze satelitu, starý známý Landsat, a z toho, jak to vypadá z modelu. Model používá dvě domény, jedna vnější, druhá vnitřní. Tady tohle je obrázek z té vnější v 10-metrovém rozlišení. A šedě jsou baráčky. Když se podíváte, tak v rámci těch ulicí tady vidíte, že tady jsou světle modré hodnoty, tady někde jsou žluté, oranžové a tak dále. Řekněme, že ta struktura je daleko zajímavější než tady v těchto snímcích z toho Landsatu, popřípadě i z jiných družic. Výhodou toho modelu je, že my kdybychom chtěli výsledek, třeba ne pro 11.57 až 11.58, ale chtěli bychom ten za dvě minuty, tak ho můžeme mít. Z toho Landsatu ne. Pak, když bychom chtěli výsledek modelu třeba pro večerní hodnotu, opět můžeme ho mít. Když se podíváme na větší úroveň detailu, co se tam děje, tak zde je výsledek z Landsatu a zde vidíme, jak reálně vypadá struktura těch povrchových teplot při pohledu ze zhora. Nutno podotknout, že ten satelit to z tohoto úhlu pohledu nevidí. Jak jsem říkal, on většinou není kolmý, ale je v nějakém úhlu k povrchu. Tady vidíte stín budovami, někde intenzivnější, někde méně intenzivní. Samozřejmě, když je budova menší, tak má menší stín. Tak stínění některými mikrostrukturami, tady je stínění vegetací. Když se podíváte na ten Landsatový snímek, tak tam to prostě vidět není a není možné, aby to ten Landsat viděl. A oblíbená povrchová teplota a teplota vzduchu. O povrchové teplotě, obrázek vlevo, dovolím si podotknout, že škála je stejná, ale jsou různá minima a maxima. Vysoká variabilita povrchové teploty v rámci daného dne od 20 do 45 stupňů. Když se podíváte, tak ta povrchová teplota se ve městě relativně významným způsobem liší. Opět jsou zřetelné projevy stínění různých typů materiálů. Tady vidíte nižší sečený trávník, vyšší sečený trávník. Jsou tady rozdíly ve vyprahlých trávnících, jsou tady rozdíly v buď částečně zavlažovaných, anebo v trávnících, které mají vazbu na spodní podloží. Jsou tady světlejší materiály, tmavější materiály a tak dále. Co se týče teploty vzduchu, tak minimum, maximum je 25 až 31 stupňů a vidíte, že víceméně ta hodnota spojitá. Není to ve smyslu, že byste přešli za roh nějaké vedlejší ulice a najednou jste tam měli o 5 stupňů chladněji. Jo, bohužel z fyzikálního principu tady tohle to nefunguje. To, že vy se tam cítíte chladněji, není teplota vzduchu, ale to je takzvaná pocitová teplota. Ta je většinou řízená množstvím radiace, která na vás dopadá. To znamená sluníčko, jestli na vás svítí, a je to takový ten, řekněme, ochlazující efekt, kdy přijdete ze osluněné strany ulice na stranu ulice, která je stíněná budovou. Jo, to, že se tam cítíte podvědomě lépe, tak je efekt té pocitové teploty. Jo, není to teplota vzduchu. Z toho důvodu jsme nasimulovali i pocitovou teplotu, protože jsme si mysleli, že by to mohlo být více vypovídající než povrchová teplota, kterou jsem ukazoval. A vidíte, že v rámci třeba těch negativních hotspotů jsou dané místa i z hlediska pocitové teploty relativně významně dobře reflektovány. Nicméně tady tohle je pouze první část z toho výsledku. Co se týče těch dalších souvisejících, kdy to budeme srovnávat jednotlivé časové kroky a body,
tak to je teprve ve stádiu výzkumu a doufáme, že v následujícím nějaké polovině roku už budeme vědět lépe, jestli je více odpovídající například index UTCI, což je, řekněme, mezinárodní volně dostupný, volně popsaný index pro takzvanou biometeorologii, anebo jestli je lepší jiná hodnota indexu, například index PET a podobně. Výhodou tady těchto indexů ve spojení s opravdu komplexními modely je to, že můžeme vidět relativně významnou variabilitu daného uličního kaňonu nejen v čase, ale i prostoru. Prakticky pokud máme v metrovém rozlišení, což jsou tady tyto výsledky data, tak můžeme vidět například průběh stínu v nějakém minutovém kroku, můžeme vidět, kdy tam daný stín dopadá, kdy ne, jak se mění vlhkost těch vrchních vrstev trávníků a podobně. Všechny tady tyto věci samozřejmě opět je nutné validovat. A aplikace do praxe, další výzkum, jak jsem zmiňoval, některé věci aktuálně běží, například vliv modrých a zelených prvků na teplnou expozici v nočním období. Snažíme se popularizovat a vhodně interpretovat dostupné datové zdroje, to znamená Lancet, ano, je zadarmo, je to super, můžete si ho stáhnout, můžete ho vyhodnotit, ale musíte ho vyhodnotit korektně. A tak se snažíme zároveň srovnávat výsledky tepelného komfortu modelem s tím, co vidí člověk nebo to, co očekává člověk. Jelikož města by měly být primárně designována pro jejich obyvatele a nikoli pro to, aby to hezky vypadalo. To, že to hezky vypadá, ještě neznamená, že vám tam ti lidé budou chodit. A zejména pak, když tam v dané části bydlíte, tak to může být velice často opozitum toho, co vy byste očekávali. V budoucnu bychom chtěli ještě aktualizovat typy lokalit vzniku stresu z tepla ve městech a s tím navrhnout vhodná opatření, která by do daných lokalit bylo možné zasadit a velice často, aby reflektovaly politiky spojené s modrozelenou infrastrukturou. A to je z mé strany vše. A pak, když máte nějaký dotaz, tak za něj budu rád. A samozřejmě ještě děkuji všem ostatním kolegům za spolupráci. Děkuji velmi pěkně. První dotaz. Díky moc. Velmi rychlý dotaz je ohledně toho podkladu, nad kterým je to pak počítaný, kde jste tam zmiňoval i takový detail, jako je výška sečení trávy. To znamená, že ten váš model jde opravdu do takhle vysoké podrobnosti. Máte tak dobře zmapovaný ten fyzický svět, nebo jak vlastně jako k tomu přistupujete? A co se týče tady těch Holešovic, tak ty máme velice dobře zmapované. Tuším, že je tam 6 nebo 7 typů trávníků. Vybrané lokality, které jsou třeba u Ortenova náměstí, tak nám kolega z ústavu prověřil pomocí půdních sond, vlastně kde měřil vlhkost, byla povrchová, myslím, v 5 cm a další byla v půl metru. Takže jsme věděli pro daný den jsme věděli i aktuální množství dostupné půdní vlhkosti, které tam bylo a jak se měnilo. Bylo to v pravidelných časových intervalech a to jsme dávali jako jeden ze vstupů pro dané typy trávníků, které tam jsou. Takže tady tyto věci máme reflektované, samozřejmě, když provedeme stejnou simulaci na stejných datech pro tento rok, tak je vysoká pravděpodobnost, že zejména výška těch trávníků se bude lišit. Jo, proto je nutné před jakoukoliv validací, která by byla spojená s těmito proměnými, tak by to bylo nutné projít znovu a podívat se, jestli se tam ten povrch nějakým způsobem nezměnil. Samozřejmě stromy rostou. Jo, takže pak, když je tam nějaký vliv, řekněme, stíněním stromu, který třeba za 3 roky vyroste o 1 metr, jasně, jo, je to nějaká částečná chyba modelu, která tam může být. Jo, proto to vždycky se snažíme validovat k danému dní, ke kterému máme aktuální ta data. Jo, to město se vyvíjí, třeba když někdo si napře fasádu, tak to je úplně stejný problém. Jo, snažíme se to podchycovat, ale občas je to těžké. Děkujeme velmi pěkně za odpověď. Ještě raz děkuji aj za prednášku, která byla velmi zaujímavá. Pan docent Lenert z Univerzity Palackého v Olomouci prednesie prednášku. Děkuji. Tak, dobrý den. Na mě zbylo tedy to místo před obědem a velká část toho
co děláme nebo co jsme dělali tady společně s kolegy z Ústavu informatiky, již byla řečena, tak se pokusím být rychlý. My jsme tedy metodicky se snažili zarámovat všechny ty aktivity nebo teoreticko-metodicky, které se dějí v tom výzkumu městského klimatu v přehledovém článku, který byl vydán už dříve v Geografii, takže pokud bychom si chtěli všechno, co se tady povídáme, zarámovat, můžete se tedy na něj podívat. Kolegové tady mluvili o dálkovém průzkumu země, velká část té prezentace nebo jejich prezentaci také o tom numerickém modelování, ta skvělá práce, co tady dělají na Ústavu informatiky a Matematicko-fyzikální fakulty ve spolupráci s ČHMU, ale méně kolegové z Žiliny už mluvili o staničním měření, a já se na něj zaměřím dneska v té své prezentaci, no v té první části také, protože v městském prostředí se staniční měření probíhá, jak již víte, v trošku jiné podobě, než známe z těch klasických standardních stanic České ČHMU nebo Světové meteorologické organizace. A tady si to měření můžeme představit v mnoha podobách a prvním příkladem jsou ty staniční sítě, kde my jsme zpracovávali zprávu právě pro operátora ICT k tomu monitoringu mikroklimatických parametrů v urbanizovaném prostředí, jak již řekla paní Navrátilová na začátku a vlastně část i té zprávy, kterou jsme jim předali, pěkně prezentovala. Takže z tohohle si dovolím doplnit jenom ještě nějaké poznatky. Bylo tady skoro 40 stanic, z nich jenom část tedy byla využitelná pro ten monitoring těch mikroklimatických parametrů ve smyslu tepelného prostředí, protože ta moje prezentace je tedy nazvaná Tepelné prostředí města. Část byla určena specificky na výzkum té městské zeleně, výzkum tedy těch stromů, což jsme přímo nehodnotili, nebo tam nám některé ty záměry nebyly úplně jasné. Ale z hlediska tedy toho výzkumu městského klimatu, z hlediska výzkumu mikroklimatu, místního klimatu a klimatu člověka jsme tedy vyhodnotili relevantnost a reprezentativnost jednotlivých měření pomocí podrobného terénního průzkumu, srovnání ze standardy, práci s těmi daty, které nám tedy byly poskytnuty, aktualizovali jsme údaje o povrchu a podobně. A potom bylo naším úkolem i provést základní zpracování těch dat, jak již jsem avizoval, soustředíme se v této prezentaci na teplné prostředí, takže se nebudu věnovat našim závěrům okolo srážkoměru a podobně. Prvním příkladem je graf průměrné denní teploty vzduchu a průměrné maximální minimální denní teploty vzduchu na vybraných stanicích. Červeně jsou označeny právě ty stanice sítě operátora ICT a modře tady vidíme ty standardní stanice ČHMU, kdy tedy není tedy zrovna standardní podle Světové meteorologické organizace, ale je velice specifická a ta nejvíce odpovídá právě těm nejteplejším stanicím té sítě operátora ICT, které vykazují nejvyšší průměrné denní maximální teploty i ty průměrné denní teploty. Většinou se jedná o lokality, ne nezbytně jenom v městském centru, jako je Náměstí Republiky nebo Pražská tržnice, ale může to být i relativně na periferii, jako je ulice Severní. Nicméně jedná se o místní klimatickou zónu 6, to znamená nízká rozvolněná zástavba, ale pokud je tam nepropustný povrch v podobě dlažby z částí betonu, asfaltu a podobně, tak se to projeví na těch výsledcích. Navíc v té nízké zástavbě je po větší část dne ta stanice oslněná, což se také projeví tedy na těch získaných teplotách a tak dále. Takže tolik k základním vyhodnocení průměrných a maximálních teplot. Dále jsme ještě zpracovali předběžně výsledky počtu letních dnů za ten rok 2023, horkých nebo dříve tropických dnů. Dneska se má říkat spíše horkých dnů, tedy dnů s teplotami nad 30 stupňů na těch jednotlivých stanicích ve srovnání tedy i s těmi stanicemi ČHMU. Vidíte
vidíte, že v obou případech pochopitelně dle předpokladu v tom městském prostředí jsou většinou ty hodnoty vyšší. A co je zajímavé, tak dny s tropickou nocí tady nám zase se ukázalo, že ta stanice třeba na pražském Klementinu, která je umístěna taky v zástavě vlastně skoro ve vnitrobloku, se velmi podobá, co se týče těch charakteristik letních klimatických indexů, té stanici vnitroblok Orlická, Vinohradská, celkově ty vnitrobloky tam vycházely jako velice specifické lokality, s tím pracují vlastně i ty numerické modely a někdy určit to přesné mikroklima toho vnitrobloku a určit tam hodné opatření, nízká, vysoká zeleň a podobně je docela problematická záležitost, takže tam byl největší počet dní s tropickou nocí, což není nedůležité, jelikož právě v nočních hodinách je ta zátěž na lidský organismus, pokud jsou teploty vysoké, jak by asi tady potvrdil kolega Urban, který s tím zabývá, docela důležitá. Tak potom ještě z těch základních vyhodnocení těch teplotních charakteristik tady vidíte vlastně rozdíly teplot mimo vlny veder na stanici Praha Libuš, kterou jsme brali jako referenční tady pro a ostatních stanic, tedy operátora ICT nebo ostatních stanic ČHMU, tu stanici Praha Libuš jsme brali jako referenční z toho důvodu, že tam docházelo i k tomu srovnání toho čidla a krytu sítě ICT a sítě ČHMU, takže vidíme, že v běžných dnech ty teploty, průměrné denní teploty nejsou o tolik vyšší jako ve dnech horké vlny, které jsme stanovovali na základě metodiky Kyselého z roku 2003, která se osvědčila ve středoevropských podmínkách a nejvíce se nám navýšily během těch horkých dnů právě na těch stanicích s vysokým podílem nepropustných povrchů minimální teploty. To je docela důležitý poznatek, že nejvíce tedy rostou během těch horkých vln minimální teploty, což už dříve v literatuře kolovalo a tady třeba tohle je zajímavý poznatek z té kampaně, ta měření to víceméně potvrzují. Tak. Dneska je trendem se zabývat nikoli pouze tepelným ostrovem města, ale celkově komplexně i tepelnou expozicí. Nebudu se u toho zdržovat, většině přítomných je dobře známo, že tedy tepelnou expozici utváří nejen teplota vzduchu, ale odražené záření, přímé záření, rozptýlené a dlouhovlné vyzařování zemského povrchu, vlhkost vzduchu a samozřejmě tedy proudění vzduchu. Proto jsem vybral z té hodnotící zprávy ještě informace o rychlostech větru, kde jsme nicméně naznali, že ty měření pomocí těch robinsonových miskových anemometrů umístěných na těch stožárech nejsou příliš vhodná na většině lokalit, hlavně v té komplexní městské zástavbě té ulice, to skutečně bude vypovídat o rychlostech nebo směru větru vůbec maximálně v tom daném místě, tam je taková hrubost povrchu, jak ukazují ty modely, že to nemá nějakého většího významu, takže tohle jsme doporučili například přehodnotit, ale vidíme jednoznačně, že v té prostě městské zástavbě jsou ty rychlosti větru nižší než na těch stanicích na volném prostranství, ať už se jedná o ty standardně umístěné stanice ČHMU nebo i ty stanice té sítě ICT, třeba Centrální park Jižní město, tam byly ty průměrné i maximální rychlosti větru poměrně vysoké vzhledem k té celkem vyvýšené a otevřené lokalitě. Nicméně tedy, jak jsem říkal, to měření rychlosti větru tímto způsobem nebude to pravé ořechové. Podobně, když mluvím o té tepelné expozici, tak jsem si dovolil tady ještě zmínit to měření toho globálního slunečního záření, což je tedy veškeré krátkovlné záření, které dopadá na to čidlo
Tedy, když se řeknu takhle laicky z vrchu, tady ty čidla byly často umístěny hned u toho sloupu, zastíněny z jedné nebo více stran přímo tím sloupem nebo i okolními budovami nebo vegetací, kde by bylo velmi těžké určit, museli bychom přímo tam pomocí nějakého Solar Pathfinderu a Skyfactor prostě určovat, kterou část nesou, nejsou zastíněny, jak on moc na to měření má vliv záření to zastínění a odražené záření toho sloupa podobně. Takže tady to měření toho globálního záření taky příliš k užitku nebylo. Vidíte, že ty hodnoty hlavně v létě, na jaře, kdy jsou ty hodnoty těch slunečního záření řádově vyšší než v zimě, tak ty rozdíly proti těm standardním stanicím ČMU prostě jsou velké. A navíc to globální krátkovlné záření v podstatě nám nic neříká o tom tepelném komfortu, tam potřebujeme získat tu veličinu střední radiační teploty, takže tam by bylo potřeba měřit, jak už tady zaznělo, pomocí těch všestranných pir radiometrů, síťových radiometrů a podobně, což jsou tak drahé přístroje, že těžko můžeme umístit takhle natrvalo do uliční sítě nebo do veřejného prostranství, takže se přikláníme k realizaci těch měřicích kampaní pomocí mobilních vozítek. Máme zrovna objednány první tři od dodavatele, které by měly být schopny měřit takhle tu radiaci a jednotlivé komponenty. Zkoušeli jsme dříve ještě měřitka ze zahraničí, nebo vozítka ze zahraničí, ty se nám úplně neosvědčily, tak věřím, že tentokrát budeme mít větší štěstí. No ale abych neodbočoval příliš od tématu, tady jsme tady předali nějaké hlavní závěry, nebyly tam překvapivé výsledky, prostě v tom městském prostředí ty teploty vzduchu byly celkově vyšší v té komplexní městské zástavbě. Na stanicích té sítě operátora ICT bylo zjištěno výrazně více horkých dnů než na stanicích ČMU. Velkou roli v tom hrál ten aktivní povrch v podobě asfaltu nebo betonu. Jak už jsem zmiňoval, ty vysoké počty dnů s tropickou nocí ve vnitroblocích, poznatek, který v literatuře už déle koluje, a o rychlosti větru jsem hovořil. Stejně tak jsem hovořil o tom globálním záření, tady to bude potřeba přehodnotit. No suma sumárum pro potřeby toho klimatického modelování, které se jeví jako nezbytné řešení, pokud se chceme posunout dál v tom zkvalitňování životního prostředí nebo toho klimatu města, tak využitelné především byly tedy, nebo budou ta měření teploty vzduchu, tady z té měřící kampaně na těch lokalitách, které jsme vyhodnotili teda jako reprezentativní nebo relevantní. Takže tam určitě s tím kolegové budou pracovat s těmito hodnotami. Tady ještě rychle, ať teďka už odbočím od té měřící tedy kampaně operátora ICT a naší hodnotící zprávy, ale zůstanu u těch staničních měření. Staniční měření jsou i tyto semistacionární nebo přenosné stanice, které my využíváme, kde jsme měřili tady v Holešovicích v roce 2022 při té velké validační první, nebo při té jedné z validačních kampaní. Vidíte obrázky vlastně z této kampaně. Příklad prvního výsledku na Ortenovo náměstí noc z 3. na 4. srpna. Ty výsledky těch nočních měření jsou poměrně vzácné. Málo kdo vydrží takhle v noci vlastně v literatuře u těch stanic přímo v tom reálném městském prostředí. Tady vidíme, že tedy na tom vydlážděném povrchu byly v noci soustavně ty teploty, tady to jsou tedy to teploty indexu UTCI, o kterém hovořil kolega, je to biometeorologický index, ale i teploty vzduchu byly vyšší než na tom gumovém povrchu, například na přilehlém dětském hřišti, nebo na trávníku v přilehlém parku na tom Ortenově náměstí. Co je zajímavé, další den, když jsme přemístili stanice, a letos budeme mít snad ještě víc těch stanic, takže budeme moct měřit současně na více lokalitách, tak vidíme červeně opět ty teploty na tom ze dne vyhřátém vydlážděném povrchu, ale tentokrát už nejsou výrazně vyšší a výrazně se ani nejliší od teplot pod stromy, kde byl přítomen vodní prvek nebo
Tady vidíme zeleně dokonce přímo pod stromem na trávníku, byly teploty toho indexu UTCI nebo hodnoty toho indexu UTCI ke konci noci nad ránem již vyšší, díky tomu tedy dlouhovlnému vyzařování zpětnému toho stromu a samozřejmě podmínkám proudění během dané noci. Takže v noci holty stromy, to se ukazuje, mohou v dané lokalitě vést ke zvýšení indexu UTCI, tedy k nějakému tepelnému diskomfortu. Další případová studie, to už jenom proletím, je ze dne. Tady se nám celkově ukazuje, že ten trávník oproti umělým nebo vydlážděným povrchům ve městě příliš neochlazuje to veřejné prostranství maximálně do 2 stupňů. Celsiana do 2 kelvinů, a to velice dobře koresponduje i s výsledky modelu právě třeba jako Palm, o kterém tady mluvili kolegové. Celkově, když to tedy shrnu, tak stromy na základě našich měření ve dne vedou v dané lokalitě o snížení tedy pocitové teploty o 5 až 10 kelvinů, nicméně v noci mohou vést k zvýšení pocitové teploty až o 3 kelviny ve srovnání s otevřeným vydlážděným štěrkovým povrchem. O tom trávníku jsem tady již hovořil v návaznosti na ten poslední slide. O tom trávníku jsem hovořil v návaznosti na ten poslední slide, maximálně do 2 kelvinů můžou snížit ty teploty, pocitové teploty. Stínící plachty mají o něco menší ochlazující efekt ve dne než stromy, samozřejmě chybí tam ta evapotranspirace, ten efekt té evapotranspirace, nicméně jsou zase odstranitelné na druhou stranu, že na noc lze je stáhnout, v některých případech mohou být jako takto automatické, viděl jsem v Izraeli takové příklady, jo, prostě ve dne se zatáhnou a v noci se stáhnou, aby zase tam mohl ten vzduch proudit a to dlouhovlné záření efektivně, tedy ten povrch se mohl efektivně radiačně ochlazovat, což jistě není špatné řešení. V noci nicméně opět, tedy pokud nejsou staženy, mohou mírně zvyšovat tu pocitovou teplotu. Malé vodní prvky, nejednoznačný efekt, -2 až 1 kelvin mění pocitovou teplotu. Co je zajímavé zjištění, to je z Ostravy a Brna, fontány, které kropí ve dne dlažbu, snižují UTCI o 1 až 3 kelviny a ten ochlazující efekt přetrvává i v noci, kdy ty fontány, to jsou takové ty trysky přímo zabudované v tom povrchu, dneska to je celkem trendy, v noci už nestříkají, ale přesto díky tomu, že ve dne neakumulovali to teplo, ochlazovali ten povrch jak tou pocitovou teplotou, tak vlastně tím vypařováním, tou ztrátou latentního tepla, tak ty lokality zůstávají chladnější i v noci, takže to je z hlediska adaptačních opatření pro města si myslím celkem cená informace. No, takže tady jsem se dostal k dalším příkladu těch staničních měření a využití už komplexněji u té tepelné expozice, ale tepelný komfort není jen tepelná expozice, on zahrnuje i sociální a behaviorální a psychologické faktory. Ano, nejen tedy ty meteorologické nebo fyzikální, které jsme tady sledovali převážně doteď. Takže jednou z těch metod, kterou se musíme zabývat a je komplementární v dnešním směřování toho výzkumu městského klimatu, jsou i dotazníková šetření a participativní metody, prostě zahrnout člověka, jeho pocit, jeho chování v tom prostoru do těch našich výzkumů a plánovaných opatření. A tady jsme prováděli výzkum Thermosensation Vault, to znamená stupnice tepelných pocitů právě v Praze, Holešovicích, té doméně modelu Palm, kde chodili respondenti, kteří ten prostor jinak neznali, napříč těmi ulicemi a prostranstvími, a krásně nám se potvrdili některé závěry, že například pokud na těch východozápadně orientovaných ulicích nejsou stromy a na té severní straně, tak se cítí nepříjemně, pokud tam pak však ty stromy správně jsou, tak to výrazně snižuje i jejich tedy pocitový diskomfort. Krásně nám vyšlo tady i, že koreluje to s vysokými hodnotami toho indexu UTCI nebo povrchovými teplotami v oblasti té holešovické tržnice. K miskonceptům docházelo ale například na nábřeží, tuším to nějak Ladislav Park, nebo nejsem Pražák, nepamatuju si všechny názvy, kde ti lidé, tady tohleto už jsou pocitové mapy na základě dlouhodobého očekávání respondentů, to jsou už místní experti. Ano, tady prezentujeme vlastně skupiny
respondentů, kteří neznají ten prostor a reportují to, co aktuálně cítí. A tohle je na základě dlouhodobých zkušeností těch místních obyvatel, místních znalců. Takže oni třeba říkají, že jim je tady příjemně uvodí, ale přitom my víme, že jsou tam exponovaní vlastně poměrně intenzivně tomu slunečnímu záření na řadě těch lokalit a že tam může dojít tedy, my tomu říkáme, český miskoncepci toho thermal expected, toho tepelného očekávání a reálného tepelného prostředí, což může být obzvláště nebezpečné z hlediska tedy zdraví. Takže to jsou prostě tyhle ty faktory behaviorální, psychologické, kterými se i my musíme zabývat, jak se lidi v tom prostoru chovají, co od té lokality očekávají a jak se tam cítí. A někdy se to překvapivě docela dost liší od těch výsledků toho měření nebo modelu, to, co nám dává to fyzikální prostředí. A protože to považujeme za důležitý směr, tak chystáme další kampaň, nejen pro vlastně srovnání výsledku měření s modelem PALM, ale také právě pro tyto behaviorální nebo psychologické přístupy ke studiu tepelného prostředí města. V srpnu tady v Praze Holešovicích budeme dělat znovu tepelnou chůzi, mapy pocitových teplot a podobně, takže předem děkujeme za spolupráci při organizaci této kampaně a další spolupráci. Tak asi tak. Ďakujem veľmi pekne pánom docentovi za tak významnú a dôležitú prednášku, ktorá vlastne reflektuje aj pocity ľudí a ich spôsob reagovania na tepelné stresy. Prosím vás, jednu otázku predtým, než budeme mať obedné občerstvenie. Nech sa páči. Mám jedno takový zvídavý dotaz, jestli se daří nějakým způsobem ty výsledky potom využívat v praxi. Já myslím teďka v praxi toho městského plánování. On to možná není na vás úplně. Ten jo, dotaz, jasně, tak určitě my se snažíme, my jsme dřív spolupracovali s ostravským magistrátem, že jo, v původním TAČR projektu, něco méně asi úspěšně s brněnským a teďka tím, že kolega Galetič, ten dlouhodobě pracuje, už několik let tady dělá v Praze, tak spolupracujeme, my tak nějak přicmrdáváme, pomáháme tady při spolupráci s pražským magistrátem. Věřím, že i v té Ostravě se podařilo, že něco prosadit, ale tak ty cesty jsou, jak asi znáte, krkolomné a klikaté, ale snažíme se takhle komunikovat, chodit na tyhle setkání a říkat to, tak co politici prosadí, to už úplně neovlivníme. No. Ale mám pocit, že i z tohoto setkání podobných, že čím dál tím více jako nám naslouchají, chcou slyšet tu pravdu a ne ty zaběhlá paradigmata o zelených střechách a podobných věcech, takže snad už se to lepší. No. Já bych chtěla jen podotknout, že magistrát pracoval s městskými částmi, začal s Prahou 6, pokračoval s Prahou 7, 8 a 9 a tuto metodiku ozaj daleko lepší prepracovanou budeme používat aj dále. Ještě nějaký ne, už nedám dotaz. Prosím, je připravené občerstvenie, zoberte si kávu, čaj a nějaké malé sendviče. Hej. Dovolte, aby sme začali. Nechali sme si väčšiu prestávku, pretože sme sa dozvedeli, že prednáška pana docenta Halenku, ktorý je momentálne v Estonsku, nemôže byť prenášaná na YouTube, bohužiaľ. Takže tu budeme, zaradíme potom na najbližšej možnej príležitosti a celkom isto ju zverejníme na webe Prahy, takže neprídete celkom o ním. Dovolte, aby som pozvala našich ďalších prednášajúcich z AGEDATA, neviem, kto sa ujme slova. Zapnu to. Jo, takže ja ešte tady mám niekde prezentér. Jo, to je tady. Jo,
Jo, takže já bych vám chtěl představit vlastně Agedata Smart. To vlastně, my se zabýváme převážně sběrem dat. Vlastně naše firma vlastně vznikla, nebo respektive tahle ta odnož byla vlastně vznikla díky tomu, že my se zabýváme původně zemědělstvím a ty zemědělci už sami potřebují ty data sbírat a vlastně rozhodovat se vlastně, jak tam je a jestli budou hnojit, nebo jestli vlastně suma efektivních teplot už je taková nebo jiná, aby po případě hnojili nějaký pesticidy, stříkali a tak. A vlastně díky tomu vlastně ty zemědělci kolikrát seděli v těch zasedacích místnostech obcí a říkali, ale my bychom tady chtěli taky nějakou meteostanici, takže byl přirozený vývoj toho, že vlastně Agedata Smart vzniklo. A my teda se zabýváme hlavně sběrem těch dat a vlastně k tomu využíváme všechny možné senzory. Jo, naše portfolio se stále rozšiřuje a snažíme se, aby vlastně ty data naše byly validní, aby jsme nějakým způsobem dodávali těm zákazníkům ty data co nejpřesnější a v té nejlepší kvalitě. Vlastně dneska tady jsme viděli už na dvou nebo nejli na více přednáškách vlastně naše senzory, jednak ve městě Žilina. Tam máme senzorickou síť nějakou, vlastně tam jsou inteligentní meteostanice, kde v kombinaci se senzory na kvalitu ovzduší. Pak vlastně operátor OICT. OICT vlastně využívá taky naše senzory tady po Praze pro vlastně sběr dat a následné vyhodnocování. Takže nás někteří zákazníci využívají, snad do budoucna budou víc. A vlastně když to teda vezmeme po pořadě, co teda všechno tady máme, jo, vlastně když už teda jsme, dejme tomu na konci, máme to osazeno a potřebujeme ty data ukázat, tak vlastně máme několik možností, buď to třeba přes to API, kdy vlastně se dělá nějaký průběžný vyhodnocování, tak vlastně to dokážeme ty data dodat těm našim zákazníkům, respektive ten operátor ICT je vlastně jeden příklad, kdy oni si ty data vlastně naše meteostanice odesílají co 10 minut data a vlastně oni mají okamžitě k dispozici, jo, můžou s nima hned pracovat. Jo, nebo je možnost nějaká informační tabule, kde vlastně ty zákazníci nebo ty občané vidí ty aktuální data, popřípadně nějaký doporučení, jo, pokud je tam jsou tam velké množství prachových částic nebo jiné extrémy. Vlastně to dostat ty data k těm občanům jako takovým, to jsme vlastně taky řešili. Tady to teda uvedeno není, ale máme vlastně teďka takovou věc, že takové informační tabulky, kde tam je QR kód a oni vlastně na sloupu, kde je vyloženě ta meteostanice a jdou tam okolo ty lidi, tak oni si můžou vyloženě naskenovat ten QR kód a vidí, uložit si ten odkaz a vidí, že tam skutečně u toho jeho domu jsou takové to aktuální hodnoty, popřípadě takovéhle nějaké doporučení, co se týče meteostanic nebo toho senzoru kvality ovzduší. Jo, ten máme ukázán tady, to je v podstatě tady zhruba takhle vypadají ty jeho data výstupní. Vlastně taky jsme řešili nějakou validitu, nebo vůbec jestli, nebo i naši zákazníci, jestli nám to teda měří správně, vlastně nejen na ten popud, ale i vlastně pro nás samotný, protože nás zajímá vlastně, jak kvalitně nám ty senzory měří, tak vlastně spolupracujeme už poměrně dlouho se Slovenským hydrometeorologickým ústavem. Teď vlastně běží projekt nějakého souměření ročního, který se bude vyhodnocovat následně, nějak ty výsledky vypadají velmi dobře. Ještě na základě toho my jsme vlastně teďka, nebo vlastně už minulý rok, jsme hodně řešili vlastně senzory na prachové částice, protože tam to je poměrně komplikovaný, jo, jak má takové malý zařízení měřit poměrně jako validně tyto data, tak jsme nakonec sehnali lidi, kteří se s tím zabývají. Začali jsme s nimi spolupracovat a vlastně teďka máme senzor, který funguje velmi dobře, nebo velmi dobře. Zatím ty výsledky vypadají velmi dobře. Uvidíme, jaká bude výsledná zpráva.
ale vlastně používáme tam dva detektory vlastně v různých úhlech, aby jsme vlastně dokázali eliminovat tu chybovost. Jo, je tam vlastně předehřev, aby tam nebylo přílišná vlhkost, která dokáže ovlivňovat ten senzor. A pak je vlastně na výstupu ještě velmi přesný senzor teploty a vlhkosti, aby jsme vlastně ještě mohli nějakou korekční křivkou vlastně ty data zpřesnit, protože tam opravdu každá ta věc dokáže velmi ovlivnit ty výsledky. Jo, takže vlastně na tom zkvalitňování a zpřesňování těchto senzorů stále pracujeme. Vlastně když je hodně ta potřeba toho zákazníka je hodně velká, tak my vlastně děláme třeba souměření s referenční stanicí před a po nějaké době, kdy on vlastně ty senzory jsou na tom místě, kde on zákazník chce. A pak vlastně my už tam nějaké korekční křivky máme, ale vlastně pak je možné tu korekční křivku na konci toho měření ještě vlastně upravit, pokud se tam projevil nějaký drift a tak. A tím pádem jsme schopni, vlastně to už je taky zazněl paní Bauerová, o tom měla hezky před několika lety, myslím, že minulé a předminulé měla hezkou prezentaci a vlastně postupují dost podobně jako my. Tady jsou nějaké ukázky, tady zrovna konkrétně, to je, myslím, že to tady taky, tahle fotka podobná tady taky byla, to je, nevím teď přesně, jak se tam jmenuje, jsem Pražák, jo, takhle tady zhruba vypadá. To vlastně taková malá krabička v rozměru trochu větší než A4. Z vrchu to nasává, ze spoda to vyfukuje a vlastně v tom jsou všechny veškerá elektronika. Jo, vlastně dá se k tomu R-senzoru přidat ještě další senzor, což je senzor hluku. Je to vlastně další informace o tom, jak kvalitní vlastně jaká situace je v tom lokálním místě. Jo, tady to je konkrétně tady ta fotka z Žiliny, ta u té školy. To je asi tak jako zkrátce. Pak máme v portfoliu meteorologické stanice. To vlastně nebudu nějak o tom povídat víc, to všichni znáte. Jediné co, tak jsme právě řešili různé typy senzorů. Jo, jestli od Davise nebo od nějakých jiných výrobců a vždycky je tam potřeba ta váha, cena, kvalita. A vlastně třeba jsme tady dneska řešili ty radiační štíty, kde skutečně to je velká věda a vlastně jako najít vhodné řešení jako není úplně někdy jednoduché. Vlastně ty meteorologické stanice, tady máme třeba ukázky, tohle myslím, že je taky zrovna z Prahy, jo, takže tohle to jsou vlastně ukázky z instalací, tohle ta ekonomická uprostřed, to je opravdu, bych úplně nedoporučoval, ale taky někteří zákazníci chtějí. Vlastně k tomu, k té meteostanici je možné pak jako přídavní senzor slunečního svitu, to je vlastně v podstatě široko spektrální fotodioda, která vlastně pak měří nějakou hodnotu v luxech při přepočtu. Dendrometr zase dokáže změřit přírůstek stromů. Jo, vlastně to nám řekne, jestli ten strom je vlastně zdravý, nebo jestli prosperuje, nebo ne, nebo jestli má nějaký problém. Jo, vlastně tady se třeba zjistilo v Praze, že tady je poměrně velké množství stromů a některé jsou už 50 let úplně stejné a vlastně se nezměnil jejich obvod, protože jsou v nevhodných podmínkách a není to úplně ideální. Jo, takže když už se něco někde vysadí, tak takhle vám pak dokáže říct, že je to vlastně v pořádku. To vlastně v kombinaci tady se senzorem vodního potenciálu, kdy vám řekne vlastně kolik té vláhy v té zemi je, nebo respektive kolik ještě vodního potenciálu tam je. Pokud je tam nula, tak tam vlastně už se žádná voda nevejde a naopak, jo, pokud je tam velký vodní potenciál, tak ještě můžete vlastně zavlažovat. S tím teda, že pak se to nechá vlastně i v kombinaci s jinými senzory, třeba s tím senzor deště nebo senzor úhrnu srážek, tak vlastně pak vy jste schopni zjistit, kolik, když napršelo, kolik vlastně se dostalo do země a vlastně pak můžete vyhodnotit, jak vlastně ta půda, jakou má schopnost vlastně nasát tu vodu.
Tady máme jenom teploměr do bazénu, to asi prostě teploměr, který se dá použít kamkoliv. Zrovna oni ho používají třeba v bazénech ty města, ale on je udělaný tak, aby vydržel v extrémních prostředích, jo? Třeba tam v těch jímkách je hrozný množství chloru a vlastně tam je potřeba opravdu, aby to vydrželo úplně všechno možný. Jo? To je hrozně agresivní prostředí. Ale třeba v dochodníku se to instaluje, jo? Ale to je taková jenom prostě teplota. Tak, hladinoměr, ultrazvukový měřič vzdálenosti. Dá se to vyžít na ledacos, jo? Ať v nějakých jímkách, pokud hospodařím s vodou, potřebuji vědět, kolik tam toho mám. Po případě, když potřebuji něco, když už je něco někde plné, tak abych to odčerpal. Nebo na hladině řek, jo? Povodňové stupně poměrně rychle dokáže reagovat, jo? Pokud se to dá hodně kilometrů před nějakou vesnicí, kde ví, že s tím může být problém, tak vlastně je tam jakási chvilka na nějaký oznámení a vlastně reakci. Jinak ultrazvukový senzory se používají dneska kdekoliv, jo? Odpadkový koše, kontejnery, jo? na různý tyhle místa. V podstatě díky tomu, že my jsme vývojová firma, vlastně si všechno, téměř všechno vyvíjíme, tak vlastně jsme schopni reagovat na různé potřeby těch zákazníků, když někdo něco potřebuje, jsme schopni to vyvinout. Energetický management, uhlíková stopa dneska, každý to řeší, každý chce šetřit, energie jsou drahé. Jo, dokážeme vlastně měřit po nějakých hodinových intervalech vlastně veškeré energie vstupy do budov, pak se na to dá nějaká studie udělat a dejme tomu ušetřit. Jo. Je to taky jedna z možností. Tohle je hodně zajímavá věc, vlastně v kombinaci s našimi senzorama na kvalitu ovzduší, prachové částice, vlastně splodniny z motorových vozidel a vlastně pokud to budu porovnávat pak s hustotou dopravy a porovnávat tyto vlastně dvě hodnoty, tak můžu vlastně najít zajímavý korelace nebo respektive, jestli tyhle ty trendy spolu souvisí, jestli to skutečně je problém tady toho. Jo, takže to je taky jeden z našich jako ne úplně novinek, ale jako věcí, které teďka jako děláme. Telematika, v podstatě plánování, nebo když tady městská údržba jezdí po městě, čistí chodníky, zavlažuje stromy, nebo právě třeba to čištění chodníků. Někteří občané si stěžují, že tam ještě prostě nebyli vrhnout sníh. V Brně se plánuje, že tuhle tu informaci nechají sdílenou na internetu a oni prostě uvidí, kde ty vozidla, já nevím, čistili chodníky, sbírali odpady a tak dále, takže budou to mít prostě online, budou to mít potvrzeno. Docházkový systém, asi nebudu ani zmiňovat, to nemá vůbec s tímhle nic společného. Jo, to je taková jedna z věcí, vlastně mít tyhle ty data docela se osvědčilo, aniž bychom to nějak tlačili, vlastně sdílet školám, a oni vlastně využívají pro výuku, a to od základní školy až po, dejme tomu, střední univerzity. A vlastně na těch základkách oni, nebo já nevím, co se učí přesně na základkách, ale v těch, oni si nahazí do Excelu, nebo vyexportují si v Excelu hodnoty z těch meteostanic nebo SR senzorů, jinak se učí o těch veličinách nebo o těch environmentálních věcech, vůbec jak to funguje, ale pak oni reálně pracují s těma datama a líp to vlastně celé jako chápají a dokážou prostě je to taková škola hrou, ale s reálnýma datama. Jo, takže to nám docela fungovalo. Tak, to je tady akorát ukázka ještě z toho a jinak to je asi všechno. Děkuju. Děkuji velmi pěkně za tuto velmi prehladnou přednášku. Prosím, nějaký dotaz? Pokud tomu nie, tak... A, v koně, nech se páči. No, jak to máte s nejistotami? Jakože vyhodnocujete jenom na základě těch senzorů nebo porovnáváte i si ty senzory mezi sebou? Ano, jako vlastně... Já jsem to tady vlastně říkal, nebo tady ne, ale když jsme se bavili, tak vlastně, ano, my vlastně musíme řešit to, že jestli ty naše senzory jsou validní, nebo jestli vlastně nějak některý z nich není mimo, takže když jich vezmeme 20 ke kupě a zapneme, vlastně v podstatě
tím, že měří všichni skoro stejně, tak vlastně jsme schopni říct, že tam bude, že tam vlastně ta nejistota bude jako velmi, velmi malá. A pak teda občas se dělá i měření s nějakým etanolem, ale vlastně díky tomu, že hlavně teda bavím se o teplotě, jo, tak tam vlastně víme, že máme už docela za ty leta potvrzeno, že tyhle ty naše senzory vlastně na tom začátku jsou kalibrovány z výroby a vlastně, že tam vlastně tohle funguje velmi dobře, že tam ta chyba není taková. Děkuji. Tak ďakujem veľmi pekne ešte raz za túto prednášku. Pristupujeme k v podstate poslednej prednáške nášho stretnutia, ktorú predniesie pán Martin Tušer a ktorá začne o niečom podobnom. O niečom, čo sme sa doteraz, o nejakom aspekte, o ktorom sme doteraz nehovorili. Nech sa páči. Ďakujem mnohokrát, dobrý deň, moje meno je Martin Tušer. A spadlo logo TRIP, tak v podstate som tady za dvě firmy, nebo dva subjekty. Jedna je komerční, což je Ledasco, která společnost naše, která vyrábí systém za vlažování pro vzrostlé stromy. A potom je nezisková organizace Urban Tree Offset Initiative, která provozuje program uhlíkových offsetů na městských stromech a tím vlastně zajišťuje financování údržby zeleně. A já vlastně jsem tady tak trošku náhodou nebo trošku cizí a já jsem přemýšlel, jak udělat tady tuhle prezentaci, tak abych nevypadal jako úplný hlupák, protože nevím ani přesně jako úplně, co děláte. Já jsem si prošel ty prezentace z minulého ročníku. Takže já jsem to pojmul tak, že já vám předložím to, čím se zabývám a přednáším třeba o tom po celém světě, zejména těm lidem, kteří se věnují stromům nebo urbánnímu lesnictví nebo klimatu z hlediska uhlíku. A třeba z vás něco napadne anebo bude inspirovat a vy to můžete potom do své činnosti zapojit. Můžeme se takto domluvit? Tak mě moc nebíte. Každopádně teda my obecně říkáme to, že velké stromy, které rostou, jsou ty, které ve městech potřebujeme, když to naopak ty malé, co nerostou, zejména třeba malé kultivary nebo ty stromy s omezením prokořenitelného prostoru, je lepší vlastně nahradit plastovým deštníkem, protože mají menší uhlíkovou stopu a udělají vlastně skoro stejnou práci. Co ale, jako kdyby jsem takhle pozoroval tady z těch přednášek, možná málo kdo ví, že ty takzvané ekosystémové služby, ke kterým stromů, ke kterým řadíme například sekvestraci uhlíku, uskladněný uhlík, tlumení hluku, snižování okolní teploty a všech dalších jako tisíc ekosystémových služeb, se dá velice výrazně ovlivnit různými technickými opatření a ideálně na základě měření, protože potom tady tahle ta opatření a jejich implementaci můžeme optimalizovat tak, abychom maximálně využili zdroje, které vlastně v tom městě máme, protože nejsou nekonečné. A vlastně na tady toto téma a na maximalizaci ekosystémových služeb stromové zeleně jsme i podali náš druhý patent, který v podstatě řeší komplexně přístup k maximalizaci ekosystémových služeb zeleně. Jenom krátce takovou historii. My jsme původně úplně dělali něco jiného, potom jsme byli zahradníci a potom jsme přivezli systém k závlaze nově vysazených stromů, který se široce používá v České republice. Nicméně už v té době bylo sucho a chtěli jsme vyřešit závlahu vzrostlých stromů, protože jak bylo sucho, tak začaly být stromy ve velkém stresu a mnoho našich klientů chtělo nějakým způsobem tu závlahu vyřešit a žádné řešení nebylo, takže my jsme sami nějaké vyvinuli, k to vám ukážu později. Každopádně jsme v roce 2018 a v roce 2020 tady ten pán, který se jmenuje William Mumo, je nositelem Nobelovy ceny, to asi tady je někde, ano, tady, já to jsem zapomněl.
odstranit. Vydává jednu docela přelomovou studii, která se mi tehdy zjevila, a to v podstatě, kdy oni řešili se svým týmem, jak je distribuovaný uskladněný uhlík v lesích, a bylo zjištěno, že prostě 3% největších stromů obsahuje 42% uskladněného uhlíku, a nakonec se zjistilo, že je možné, že ve většině lesů, pokud jsou dostatečně diverzní z hlediska, věku, tak polovina uhlíku může být uskladněna v 1% stromů, a to těch největších. Takže z hlediska jako kdyby uskladněného uhlíku a této ekosystémové služby se vědecky poprvé exaktně potvrdila vlastně potvrdil fakt, že ty velké stromy jsou extrémně důležité na světě z hlediska mitigace klimatické změny a její mitigace. Tak. A já, protože nejsem úplně chytrý, ale umím klást hloupé otázky chytrým lidem, tak jsem se zeptal prostě po celém světě, kolik stromů musím vysadit, abych nahradil jeden velký, který ztratím. Takže pořád jsme v nějaké takové té statické rovině, jako náhrady. Každopádně oslovil jsem mimo jiné i profesora Mumova a byl tak hodný, že mě zapojil do práce jejich týmu. A takže jsme spočítali náhradu v rámci jedné ekosystémové služby, což byl uskladněný uhlík. To znamená, že odpověď na otázku, kolik stromů musím vysadit, abych nahradil jeden velký z hlediska uskladněného uhlíku, je 3068 stromů. Pokud to dřevo z toho původního velkého stromu spálím, tak to číslo musím zdvojnásobit, a pokud započtu mortalitu, to znamená úhyn stromů po výsadbě, tak jsem na 10 000 stromech. A to v životě tady do Prahy už nedostanu zpátky. Je důležité komunikovat tady tato čísla, abychom ten význam těch velkých stromů neřešili jenom z hlediska nějakého pocitového, jakože to asi je bezvadné, ale to jsou přesná čísla na základě výpočtu biomasy a vlastně zásoby uhlíku. No a samozřejmě to mě jako táhlo dál, protože těch ekosystémových služeb je více, takže jsme s Bobem Leveretem potom spočítali, nebo řešili to, jak je to s tím průběžným ukládáním uhlíku do pleti v toho stromu. Uskladněný uhlík je nějaká statická veličina, kolik uhlíku je zrovna v tom stromě teďka, nebo bylo minulý rok. Ale potom průběžně na základě fotosyntézy probíhá ukládání uhlíku z atmosféry, respektive CO2 se mění na cukry, které se potom uskladňují v tom stromě, a vlastně k tím dochází k průběžné mitigaci klimatické změny, nebo aspoň omezování faktorů. A zjistili jsme na základě takzvaných alometrických rovnic, že přestože stoletý strom roste velmi špatně, tady máte milimetr na kmeni a 3 cm na výšku, tak pořád uloží 100 kg CO2 za rok. Sedmiletý strom, to je ten, který sázíme ve městech, přestože roste strašně moc, 8 mm na průměru kmene a o metr na výšku, což nikdy není, tak uloží 7 kg CO2. Je to teda dub, jo? Je to druhově specifické. V podstatě blížíte se určitě spíše tady téhleté veličině jako 1 kilo, někdy ještě méně. Ale co je dál důležité, že vlastně pokud podpořím jenom trošičku ten strom, aby rostl, tak z hlediska toho uhlíku najednou jsem na 728 kilech, nebo možná i na tuně. To je extrémní zlepšení, které jsme si potom ověřili v praxi. Má to velký význam pro mitigaci. Jak jsem teda už naznačil, tak my vlastně už nějakých 6 let testujeme tu naši metodu závlahy stromu, a loni Mendlovka u nás udělala takzvanou dendrochronologickou analýzu, respektive odebrali vzorek letokruhu a změřili je, jak rostou ty stromy, a máme tam i nějaký kontrolní strom, který nikdy jsme nezalívali. A zjistili jsme u 26-letého stromu, že má po zálivce letokruhy o šířce 15 mm.
To znamená, že na kmeni přirůstá 3 cm, což je extrémně mnoho, protože když se podíváme na stromy vedle, nebo i tu borovici, která vlastně jako nebyla zalívaná. A vidíte, že tady je dlouhodobý efekt toho sucha, to se kumuluje, ten stres toho sucha, pořád se to projevuje, když už prší, tak prostě ty stromy okolo měly letokruh milimetr z toho daného roku, jo? Milimetr, dva. No a to mě zase vedlo k další otázce, abych se zeptal Boba Levereta, no tak a co teda se stalo s tím uhlíkem, když mám ten letokruh širší než ty kontrolní stromy. Jsou alometrické rovnice, které vypočítávají biomasu stromu, normálně jsou v kalkulačkách, ale on, co mi udělal, bylo bezvadné, vlastně srovnání, když přibyde na výšce tolik a na průměru tolik, kolik nám to hodí jako kdyby dodatečného uhlíku, který je uložený do toho stromu. A nebudu vás jako napínat, v podstatě nejsme si úplně jistí, že ten přírůst výškový byl až 50 cm, někdy byl 30, někdy byl 40, každopádně prostě ten rozdíl je extrémně veliký. Jo, prostě urbání les v paní Kazmuková, urbání les v Americe ukládá ročně 500 milionů tun CO2, což je 0,5% celkových emisí CO2 v USA. Když se nám to číslo podaří jenom zdvojnásobit, tak je to extrémně významný výsledek pro mitigaci klimatické změny. A tohle je ten strom, který jako někteří arboristi odhadují na 45 let a je mu 27, tehdy 25 na té fotce. Extrémně dobře roste a je v tom jenom závlaha, není v tom vůbec jako žádný hnojení nebo něco takového. No a taky potom, jako kdyby ještě jsme vyřešili, nebo jsme dali dohromady jiná data, dělal se assessment uhlíkové stopy výsadby stromů ve městech a zjistilo se, že uhlíkově neutrální strom je tak zhruba po 20 až 33 letech a to jenom v případě, že tehdy, a teďka nevím, jestli to tady je nebo není, je to tady, že jsme to dovezli ze 62 kilometrů vzdálené školky. Což tak není, protože jenom pro vaši informaci, asi to možná někteří nevíte, u nás se sází stromy z Holandska i z Itálie, protože stromů je nedostatek. A potom uschnou a vlastně celkově ta generovaná uhlíková stopa tou výsadbou se ještě jako kdyby sčítá a vlastně celé je to zbytečné. Jo? Takže proto my říkáme, že ekonomicky i ekologicky snažím šířit tady tuto myšlenku, že ty velké stromy, které máme, jsou víc daleko, daleko důležitější a měli bychom je zachovat. Protože potom jako jsou další studie, které srovnávají životnost nebo očekávanou dobu života stromu ve městech, která je velmi nízká a vlastně tady vidíte, že vůbec nedosáhneme toho, aby ten strom nově vysazený ve městě byl uhlíkově neutrální. Proto jako proklamace, že bojujeme proti klimatické změně výsadbou stromů, samozřejmě má to jiné benefity, tak to moc neplatí. Nicméně máme tady samozřejmě i ten chladící efekt, protože vy se hodně zabýváte tím ovzduším a i tou teplotou, tak tohle následovalo až později, nicméně prostě to asi je pro vás zajímavější než ten uhlík. Každopádně pořád tady máme nějaký ten stoletý dub, který asi třeba sroste v parku a roste nějak jako kdyby, dejme tomu, průměrně. A pokud roste průměrně, tak my můžeme spočítat, kolik on transpiruje vody, odpaří vody. To se dá samozřejmě i změřit, ale můžeme to vypočíst. A na základě toho já jsem udělal i jako kdyby nějaké stromy menší a srovnal jsem tu náhradu. A v podstatě, pokud máte tady tenhle ten strom sedmiletý v tom městě, tak je to nějakých 152 stromů, které musíte vysadit, abyste nahradili ten jeden velký. Spíš si myslím, že více. No a co to znamená? Co to znamená s tím velkým stromem? Máme tady nějaký potenciál transpirace, to znamená, kolik ten strom může maximálně, dejme tomu, při té velikosti odpařit té vody.
A je to strašně moc. Je to teda 30metrový dub, to znamená jako kdyby velký strom. Nicméně v podstatě ten potenciál je 150 kubíků vody. Pokud to přepočtete na energii, kterou odebere přeměna této vody na páru z okolí, tak se dostanete na nějakých 102 megawatt hodin. Proč se usmíváte? Zda? Jo. No, protože my jsme počítali, a my, jako, já jsem tomu vůbec nerozuměl, jo, co to jako vyšlo, tak jsem se ptal Czech Globu, jako, jak to můžeme interpretovat, ta data. Jo, a takže oni mi poradili, že to máme převést jako kdyby na nějaké známé jednotky, tak je tam ta čokoláda, jo, že prostě opravdu je to energie 16 tun čokolády, anebo že můžete objet Teslou prostě 16x země kouli. Takže tolik nám může odebrat velký strom z okolí, což si myslím, že je poměrně asi jako významné pro vás, když se tím zabýváte. A to je jenom jedna část chladicího efektu z toho stromu, a to je jako kdyby to transpirační chlazení, protože druhý, a to vy se tím zabýváte víc, je to stínění, a takže to se ještě jako kdyby sčítá. No a chladící efekt je samozřejmě daný, a to vy znáte, velikostí, také mírou růstu toho stromu druhém, protože potom má určitý počet pater a jsou tam ty vrstvy toho listí a velikost listí a tak dále. A taky přístupnost vody, to je kvůli tomu transpiračnímu chlazení, no a taky samozřejmě teplota. Ale o té vodě jsem chtěl vám povědět právě, protože se zabývám tou závlahou. Jak už to asi tady z toho vyplynulo, tak 1 gram vody odpřeměněné na páru, a to tady možná mám na té, ne, nemám, to mám předtím, 2,51 kilojoulů je odebráno, pokud je 1 gram vody přeměněn z tekutiny na páru při 0 stupních Celsia. Jinými slovy, pokud strom dokáže odpařit 600 litrů vody denně a za rok je to 150 kubíků, tak máte výsledný efekt toho stromu 102 megawatt hodin energie odebrané z okolí. Jenomže pokud je sucho, což většinou sucho bývá ve chvíli, kdy jsou horké vlny, tak to množství odpařené vody je třeba 50 litrů. A ten rozdíl těch 550 litrů je vlastně váš ztracený potenciál. A to je to, co vy můžete velice dobře ovlivnit. Jedna věc. Druhá věc, ta naše metoda vlastně způsobuje, uvidíte, extrémní růst toho stromu, což souvisí i s nárůstem biomasy, což znamená i s nárůstem velikosti listů, velikosti výhonů a počtu vrstev vlastně na těch listů, na těch výhonech, což se potom projeví jednak transpiračním potenciálem, nárůstem, ale jednak i tím, že vlastně se zvýší ten chladící efekt. A zatím to nikdo nepoužívá. Jo? Takže dávám to jako inspiraci, že by se to mohlo využít. Teďka s Czech Globem čekáme na nějakou výzvu, že budeme ten chladicí efekt zkoušet, ale i jako kdyby praktické věci může být. Já tady každopádně jsem jako kdyby shrnul tři základní věci, se kterými se málo kdy kde počítá. Bohužel, protože zkrátka zní tak, potřebujeme adaptovat na klimatickou změnu, vysaďme stromy. Jo? Ale ta velikost, strašně nad ní záleží, ale pokud tam není voda, tak vlastně ten chladicí efekt se dramaticky snižuje. Je tendence sázet malokorunné stromy do mnoha prostředí, protože prostě se nám nehodí se nám velký strom, což je prostě z hlediska adaptace i mitigace strašný průšvih podle mě. A nemůžeme očekávat chladící efekt od stromu, který je odolný vůči suchu. Já když jsem spočítal chladící potenciál ginkgo biloby oproti tomu dubu, tak jsem na 60% a ginkgo není ještě extrémně odolný strom vůči suchu. Jo, protože prostě z hlediska evoluce je přizpůsobený k tomu, aby nevypařoval tolik vody, aby nepotřeboval tolik vody, má menší listy, takže míň stíní a tak dále.
Jo, takže to jsou takové souvislosti, které nabízím prostě k řešení. Tady z těch našich praktických ukázek, co děláme, tak jsme vlastně teďka ještě dělali v rámci Urban Tree Offset Initiative pilotní projekt na uhlíkové offsety 8 stromů v Brně. Řešili jsme, toto je lidarový sken Moravského náměstí a řešili jsme tady tento jasan. Když jsem spočítal jeho transpirační potenciál a srovnal jsem ho s novou výsadbou, tak nám vyšlo, že musíme tam vysadit 610 stromů. Jo, sedmiletých, které tam se samozřejmě nevejdou na to náměstí a i kdyby se tam vešly, tak to bude stát nějakých 11 milionů, jenom fakt jako to bylo 18 tisíc na strom za jednu výsadbu, v Praze se sází stromy za 150 tisíc na strom, jako jenom tak jako pro vaši orientaci a spotřebovali bychom na to 500 000 litrů vody na závlahu. Jo, my když jako, kdybychom chtěli, nebo když teďka to probíhá, maximalizujeme ekosystémové služby tady toho jednoho stromu, tak naše spotřeba je maximálně 24 kubíků a je ještě míň. Jo, takže aha, tady to jsem to, někdy se mi to ne to. No a co my vlastně děláme, tak toto je náš smrk testovací na začátku a tohle je po 3 letech. Ještě jednou teda, protože někteří se dívají do mobilu, tak tohle se dá udělat se smrkem a je to jenom na základě závlahy a zkuste si to sami, protože to je fakt jako bezvadné. Jo? Tohle jsou ty stromy s rozdílem nějakých 2,5 sezóny, takže takhle vypadají stromy. Co se týká tady jednoho zdokumentovaného dalšího případu, tak to je borovice, která v podstatě z důvodu stresu ze sucha a sypavky nám jako úplně nám zaschly tady tyhle ty výhony. Po zalití jeden měsíc, zálivka byla v červenci a v srpnu se tam objevily tady ty latentní pupeny a prostě začalo to obrůstat znovu. A prostě ten strom pomalu začíná růst. A tady vidíte, jako kdyby ty extrémní nárůsty, kdy možná znáte smrk, jak roste, ty naše nárůsty jsou až 40 cm nových výhonů prostě za jednu sezónu. To samé se projevuje na jiných stromech, toto je třeba v Itálii od kolegů z Kořicovník, který za měsíc prostě prošel jako extrémní proměnou a ta závlaha byla 4x2 vaky, ne 2x4 vaky, což je 6, 12 kubíků, dvě závlahové dávky, 6 kubíků vody. A jako kdyby ten strom se jako kdyby extrémně spravil. Takhle to vypadá, to naše řešení, já to nechci moc zdržovat, já se omlouvám prostě, že toho mám jako takhle. Takhle se to umisťuje, proto právě jsem říkal kolegyni tam, že není jako dobré umisťovat čidla vlhkosti, nebo ať už to budeme, nebo jsou to jakákoliv čidla, prostě ke kmeni stromu. Jo, to je velmi nepřesné měření a není to vhodné, je to dobré jako umisťovat někde tady na tu hranici toho kořenového systému, která se může nacházet tady na té hraně té koruny, anebo i takhle. Jo. Tady možná vidíte na té švestce, že ten kořenový systém vlastně končí tady, jak je to zelená tráva, to dělá mykorýza. Vlastně zpřístupňuje živiny, takže tam, jo, třeba u těch smrků je to ještě daleko dál. Nechci zdržovat, říkám, prostě ten vak má 1500 litrů, je tam 8 hodin u toho stromu nebo 12 hodin a pak to jde k dalšímu stromu, takže je to maximálně využitelné. Dá se to financovat potiskem, reklamou, tady takhle. Jo, je to super bezpečné a tady tyhle ty vaky druhé vytíkají i na dlažbě, takže můžeme v zadlážděném prostředí. Tady na Vinohradské, pokud to tam zrovna takhle jako nevyasfaltujeme, tak bychom o ty další stromy nepřišli. Ale co je strašně důležité, vlastně to, s čím pracujeme teďka v tom Urban Tree Offset Initiative, je komplex různých opatření, kde závlaha je jenom jedna z nich. Ne všechny, na všechny stromy, jako kdyby funguje závlaha, i když funguje zhruba na třeba 70%. Odhalí vám to jedince, kteří mají jiné problémy.
tady jste třeba směli to řešení v té Praze na tom Smetanově nábřeží, tam je to jasné, prostě ty lípy nerostou, protože mají omezený kořenový systém, ale je daleko výhodnější utratit peníze za to, rozšířit, protože ty technologie jsou, rozšířit u stávajícího stromu ten kořenový systém a pokračovat v tom, protože ten strom najednou začne růst. Jo? V Anglii byl 500-letý dub, který už nerostl skoro, nadzvedla ho větrná bouře, dal zpátky, byl volný, uvolnil se mu ten kořenový systém, přišel tam vzduch a začal růst jako blázen. Jo? Takže vždycky je výhodnější, nebo téměř vždycky je výhodnější pracovat s tím, co už mám. Toto je jiný příklad provedení, který se používá na zelené pásy. Říká se, s ním budou zalívat sekvoje v Kalifornii. A doufám, že i nějaké stromy v Praze, teda, jako máme na Žižkově, máme nějakou aplikaci, ale ono to vždycky musí přijít z toho zahraničí, aby to jako potom mělo ten šmec. No a tohle je jako kdyby, jak to vypadá naplněné, 1500 litrů. To nevím, proč tady mám dvakrát, abyste si to asi jako kdyby zapamatovali. Tohle říkají nějací odborníci o tom, jak je to s vodou u stromů. A tady jako možná, když vy budete mít svoji vlastní zahradu, tak prosím vás, nezalévejte stromy takhle. Buď to jim ublížíte, anebo to vůbec nebude mít cenu. Ten strom, takovýhle třeba, když tady vidím ten kmen, tak může tak spotřebovat třeba 300 litrů vody denně. Nějakých 10 litrů z konve nedělá žádný rozdíl a už vůbec ne ke kmeni, protože ten strom má kořeny někde tady u občerstvení. Jo? A navíc, a to teda potom se můžeme třeba někdy, jako když budete chtít, tak mi jako dejte vědět, se pobavit o tom, jak dochází k deformaci, a jo, já tady mám, k deformaci kořenového systému stromu. Tohle je příklad ze Salt Lake City. Salt Lake City přišlo o 20 000 stromů během 2 hodin při větrné bouři a moje kolegyně z Redwood Garden, botanické zahrady, identifikovala ten problém, to, že se zalévají vlastně tady tyhle ty zelené pásy a ty trávníky. Každý den nebo každý druhý den tam cvrknou tím sprinklerem trošku vody a vlastně ty kořeny těch stromů, které by měly být třeba tady někde, jako by měl končit, jo, tak prostě končí 2 metry od toho kmene a ku podivu ta změna od standardně velikého kořenového systému k takovému je otázka, může být otázka 2 let. To jemné kořenové vlášení, ze kterého se vlastně dělá potom, dělají ty hlavní kořeny, tak má životnost z 90% menší než 1 rok. To znamená, pořád se hýbe. A ono se dělá tam, kde jsou živiny a kde je voda. A to znamená, že se velmi rychle může přestěhovat. Když v suchu začne zalívat strom u kmene, tak se vám toto velmi rychle může stát. Takže doporučuji raději tu variantu, i kdybyste tam měli nechat puštěnou vodu na té hranici té koruny. A tady mám vlastně, co to vlastně všecko celý způsobilo. My jsme se zaměřili na to s manželkou, že jsme chtěli, aby přežili naše stromy. Mise splněná, ale nakonec jsme zjistili, že velice dobře podporujeme bezpečnost toho stromu z několika hledisek. Jednak teda můžeme rozšiřovat kořenový systém, což potom znamená větší odolnost vůči suchu, ale taky, když jste viděli, jak nám tam ten kmen vlastně narůstá, tak to způsobuje, teďka to Luděk Prav spočítal z Mendlovky, extrémní zpevnění toho kmene, protože my jsme se báli, že když takhle jako to dřevo rychle naroste, že bude řidší a že to prostě se bude lámat, jo. Opak je pravdou, tím, že tam je tlustější vrstva, byť řidšího dřeva, tak se extrémně zpevňuje ten kmen vůči zlomu. Vitalita, to je jako kdyby nějaký takový souhrný název pro to, aby ten strom měl životaschopný. A skončili jsme vlastně u té maximalizace ekosystémových služeb, kdy chceme, aby majitelé stromů v zájmu obyvatel města, a to se teda týká i soukromých, tak aby se snažili různými technickými opatřeními podpořit růst a produkci ekosystémových služeb těch stromů. Můžeme to, možná doufám, že jsem to nějak jako pochopitelně demonstroval, aspoň na tom chladícím efektu 50 litrů versus 500 litrů a přímá úměra v přeměně tekuté vody na páru a z toho odebrané energie z okolí.
Uvítám určitě, pokud třeba k tomu budete mít něco z vašeho hlediska, jako kdyby tady těch vaší problematiky, tak budu rád, pokud nám dáte zpětnou vazbu. Možná něco říkáme špatně a že by bylo dobré to jako kdyby nějak upravit. Ale takhle v podstatě zní jako kdyby ten závěr. Ještě jsem měl, mám tady jednu část, a to je, že vlastně sucho na městských stromech nebo na stromech obvykle jako normálně není vidět. Jo? Když už si všimnete toho, že žloutnou listy, že jsou menší, že jsou jako kdyby jinak postavené, tak už jako ten stres ze sucha trvá hodně dlouho. Stres obecně ze sucha na ty stromy jako kdyby krátkodobě nevadí. On naopak je motivuje k tomu, aby rozšiřovali kořenový systém. Proto i my zaléváme ty stromy 4x ročně. 4x ročně a viděli jste ty výsledky. Jo? Není to každý den, je to ve velmi specifických termínech, hned jak na jaře roste sníh, nebo ještě před pučením je důležitá teplota půdy. Potom v pozdním jaře, to znamená dejme tomu teďka, aby jsme nagenerovali co největší listovou plochu. Potom možná o prázdninách nebo takhle, když je sucho, když fakt je jako ta horká epizoda, abychom přežili, abychom pomohli tomu stromu přežít. Za mě je tato závlaha nejméně důležitá. A potom v pozdním létě, kdy vlastně listy produkují energii, která se ukládá v jemných kořenech dole pod zemí, a ze kterých potom ta energie jde na jaře do těch nových výhonů, do těch pupenů a vyroste vám biomasa. Takže my chceme nagenerovat co nejvíce energie v tom pozdním létě do jemných kořenů, přinutit je přežít zimu a potom vyrašit vlastně na jaře. Tak to jako kdyby je taková ta základní filozofie. Nikdo to nemůže poznat, proto se to dá změřit. Dá se to změřit teda dendrometrem, tak jako třeba mají AG data, tady toto je nějaký jiný, trošičku invazivnější způsob. A nebo měřením transpiračního proudu, což je teda hodně jako kdyby invazivní, ale zase vám to dá úplně přesně jasnou informaci, kolik vody tím stromem proteče. A nebo měřením fotosyntézy a průduchové vodivosti pomocí porometru, to je super. Je to hodně přesné, už konečně na to udělají nějaký přístroj, který se nemusí tahat na Tatrovce nebo být v laboratoři, takže to je docela jako kdyby velký posun. No a tady jsem mluvil o tom měření vlhkosti půdy. Existuje nějaká firma v Holandsku, která se strašně tváří, jak jako super přispívá k tomu zdraví těch stromů ve městech a dá čidlo půdní vlhkosti, to je rozdíl, půdní vlhkosti ke kmeni stromu a snaží se, aby majitel toho stromu udržel tu vlhkost konstantní. To je nejlepší cesta do pekla, jak se vám stane potom s tím stromem jako v tom Salt Lake City. Jo, stres je důležitý, to znamená, musí tam být nějaká oscilace. Měřit by se mělo na hraně kořenového systému nebo aspoň na hraně koruny. A další věc, vlhkost půdy je strašně těžko interpretovatelný výsledek, protože akorát udává procento vody, které je obsaženo v půdě, ale 20% v jílové půdě, v jílovité půdě je sucho a v písčité půdě je obrovský mokro. Jo? Takže proto jsem uvítal, že prostě AG data mají čidla vodního potenciálu, aniž bych jim chtěl dát reklamu, to fakt jako nechci. Jo? Nechci. Ale toto je lepší daleko. Jo? Takže měřte radši tady tímhle, protože tohle má smysl. No? A tady už mám jenom poslední slide. Ne, nemám. Aha, vidíte, tady je vidět, jak vlastně rostou stromy pomocí těch dendrometrů. Tady na tom pilotním projektu vlastně dendrometrická data byla jako odpadní data. Jo? Ale to je super. My jsme dřív dělali s vrbou a vrba naroste i 10 cm za den. Jo? Takže když zalíváte vrbu, tak je to velmi jako kdyby uspokojující, protože vidíte ten růst. Jo? Tady vy máte nějaké ty obrazovky a máte teda ty dendrometry a vy byste to měli ukazovat těm lidem, protože vy můžete jako kdyby spontánně hned jako kdyby ovlivnit ten růst toho stromu, a to je super. Jo? A tady máte sucho, vidíte, ten kmen se smrštil a tady zase přišla nějaká jako vlhká perioda a zase teda jako kdyby to narostlo ten strom.
tady možná bylo zima a teďka jako kdyby ta teplota vzrostla, tak se trošku ten kmen zvětšil. Tady nevím co, ale potom zapršelo, vidíte, a to je boží úplně. A vzpomeňte si na to, co jsem vám říkal o tom uhlíku. Já říkám v těch mojich přednáškách, na ničem jiném nezáleží než na tloušťce, jako tloušťce letokruhu. Jo? A ty změny mohou být výrazné. A navíc ty změny jsou, jako kdyby zrovna u těch velkých stromů, jsou dlouhodobé. Když je třeba suchá perioda a ten strom přestane růst, protože prostě se mu třeba zpřetrhají vodivá pletiva nebo ztratí kus kořenového systému díky tomu suchu anebo ještě k tomu výkopem, tak čím je ten strom větší, tím ty následky zpomalení toho růstu, jak toho letokruhu, tak těch výhonů, přetrvávají déle, i 5 let. Zatímco mladý strom vlastně druhou sezónu jako relativně roste dobře, pokud teda je přirozeně narostlý, ne, jakože to je přesazená sazenice jako, tady, jako ve městě. A důsledek sucha ho potom jako kdyby neovlivní, tak ty velké stromy mají handicap 2-3 roky, 5 let. Jo? Proto je ještě jako poslední věc, co řeknu, asi už mě vyhodíte, že důležitá jsou proaktivní opatření. Jo? To znamená, když přichází jako kdyby ta suchá perioda, ten stres je extrémní na ty stromy, tak je dobrý je zalít. Jo? Protože potom se vám odmění tím, že zachováte ten potenciál růstu v těch dalších sezónách, kdežto když to zanedbáte, tak se stane to, že prostě se ten strom na 5 let zastaví a vlastně mitigační potenciál toho stromu a víceméně i adaptační, protože zmenší listovou plochu a tak dál, tak je jako kdyby ztracený na určitý čas. No tady ještě nějaký jiný obrázek z toho dendrometru, ještě k tomu tady ve srovnání s indexem deficitu pár a to asi je všecko, no tak prostě jsem vám to tak nějak chtěl říct, že možná by se vám to mohlo hodit. Děkujem velmi pěkně za takovou mimořádně zaujímavou a preklenující přednášku. Takže jsme se spojili aj s trochu s mitigačními a adaptačními možnostmi, které tento přístup vyvolává. Prosím, dotaz. Jestli vlastně do těch vaků dáváte nějaké hnojivo nebo něco, co pomáhá ještě v tom růstu? Ano, dáváme tam různé jako věci typu tekuté dřevěné uhlí se tam dává, protože to jako kdyby zlepšuje růst toho edafonu půdního. Samozřejmě hnojiva se tam dají dávat, tekutá, dáváme tam trichodermu, což je organismus řasa, která... Řasa? Myslím, že houba je to, která zabraňuje růstu patogenů na ranách a tak dál, takže ano. Tak děkuji velmi pěkně. Takto, my máme ještě trochu času na takovou neformálnu diskuziu, takže tu nás a poděkujeme za záznam nášmu technikovi alebo expertovi Tomášovi Drahoradovi a vám sa hlavne poďakujem za účasť a za veľmi zaujímavé prezentácie, ktoré myslím si, že obohatili všetkých nás navzájom. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, do skorého videnia.